Tak, myslím, že by to mělo běžet. Píplo mě to i v mobilu, to znamená, já můžu pozdravit v naší svobodné hospodě nejenom všechny přihlášené, ale můžu pozdravit i fanoušky, kteří nás sledují na Facebooku. Na Facebooku byste měli vidět odkaz, jakým se můžete připojit do naší diskuze, která probíhá pokaždé v 8 hodin v pondělí. Svobodná online hospoda, místo, kde se můžete bavit ve chvíli, kdy ty skutečné hospody nejsou otevřené a pokud existují nějaké rebelující, tak zrovna v pondělí možná nerebelují. Nicméně tady to je to místo, kde si můžete vyříkat na věc, si říct to, co je slyšet právě v hospodách. No a dneska se budeme bavit o maturitách, budeme se bavit zejména o těch maturitách, které jsou ty nejbližší, ale diskuze je u nás otevřená, takže nakonec se můžeme bavit i o tom modelu maturit, tak jak ho máme zažitý, jak je třeba někde jinde na světě, jakým způsobem by se daly ty maturity změnit, aby možná dávaly větší smysl. Můžeme se bavit o všem, co s maturitami souvisí, protože ve svobodné hospodě každý, kdo se připojí a přihlásí se o slovo, tak může rozvířit debatu a posunout ji nějakým směrem. Na úvod možná ještě poučím všechny naše připojené, jak se hlásit o slovo. Pokud jste ještě ve svobodné hospodě nebyli, tak buď můžete takhle na mě mávat. Budu si to pamatovat, snad si toho všimnu, věřím tomu, že vás nezapomenu vyvolat, anebo máme tlačítko Raise Hand, který vidíte určitě na svých mobilech i na svých počítačích a je to taková technická zvednutá tlapička, kterou určitě nepřehlédnu. Nicméně ta diskuze v tuhle tu chvíli je určitě ještě o něco peprnější díky panu premiérovi, který včera měl celkem zajímavý výrok, že je třeba uvažovat o úředních maturitách, protože jde o duševní zdraví jedné generace. Tak možná na úvod dáme si zase typovačku, tak jak jsme už v minulých hospodách měli. Pan premiér bezesporu chce cílit i na mladé voliče. Tak první taková typovačka, co bych vás požádal o hlasování, vy, kteří jste tu připojení, já vidím už přes 35 lidí, tak pokud můžete, zapněte si prosím kameru. Zatipujeme si rukama, budeme hlasovat, tak já tak nějak pohledem vypozoruju, jak si tady vedeme s těmi názory. Takže pokud můžete, zapněte si kameru a otázka bude znít. Myslíte si, že nakonec nějaká forma úřední maturity bude schválena, třeba aspoň pro někoho? Tak kdo si myslí, že je ta šance, tak zvedne ruku. Vidím 3, 4 zvednuté ruce. To znamená, většina z nás si myslí, že maturita úředně dělaná nebude. A pak ještě možná poprosím o jedno hlasování. Myslíte si, že díky tomu, jakým způsobem se pan premiér teď věnuje tématu maturity, ho může volit někdo z mladých lidí, kdo nad tím předtím neuvažoval? Tak vidím 2, 3 lidi, který tuhle tu myšlenku podporují. Možná 4. Je to určitě zajímavá diskuze na Seznamu v rámci pondělí pana Šídla. Natáčeli reportáž o tom, jakým způsobem by teoreticky mohli mladí voliči reagovat na ten zájem pana premiéra o toto téma. Nicméně možná bych požádal pro zahájení té diskuze zejména s maturanty Matěje. Matěji, já jsem si všimnul, že ty se hodně vyslovuješ k tématu maturity, určitě mluvíš se spoustou vrstevníků, tak pro mě na úvod taková otázka, která by mě zajímala,
Vnímáš, že by se často ty posunuté maturity kryly třeba s přijímačkami? Je to podle tebe docela problematický, že se takhle změnilo z ničeho nic to datum, kdy se mají skládat maturity? Jo, tak díky za slovo. No, já si myslím, že na úvod teda k těm posunům těch termínů, jo. Jedna věc jsou ty didaktické testy, které se teda posunuly na ten 27. květen. Mně osobně se to teda s přijímačkama na vysokou kryje, takže mě se to týká, ale nemusí se to týkat všech vysokoškoláků nebo uchazečů. Ale větší problém vidím v těch termínech těch praktických maturit, jo. Tam sice ministerstvo nařídilo, že mají probíhat od 1.6. do zhruba toho července nebo i srpna, ale například naše škola maturuje prakticky první týden v květnu. Jo? Znám kolegy, kteří maturujou v dubnu, koncem dubna maturujou, jo, prakticky. Takže jedna věc je posunout didaktické testy, které jsou osekané, jednoduché a víceméně si myslím, že to není pro většinu studentů strašák, ale druhá věc je to, že většina škol nemá povinnost respektovat ten termín, který ministerstvo nařídilo na ty praktické maturity. Jo? Tam ty maturity jsou opravdu brzo a pravděpodobně možná v termínu, kdy ještě ani nebudeme chodit do školy. Takže je to asi hodně velký problém, ty termíny. A to znamená, termíny byly posunutý možná jenom u těch oborů, kde právě se řeší přijímačky na vysokou školu. Tam, kde v zásadě k tomuhle tomu střetu a k téhle kolizi termínu nemusí dojít, tak tam je to teda zcela v gesci těch jednotlivých ředitelů. Je to tak? Jo, já jsem pochopil, že ano. Jo, ti ředitelé dostali velké kompetence na ty maturity, nejen co se týká termínu, ale mimořádně i co se týká obsahu, co se týká nějakých druhých pokusů, počtu pokusů a tak dále. Takže většinou je to opravdu v režii těch ředitelů škol. Tuhle tu chvíli ta změna je naplánovaná, víceméně se počítá, že od 11. dubna by se začalo chodit zpátky do škol, ale pokud si dobře pamatuju, tak někdy v polovině dubna víceméně těm maturitním ročníkům pravidelně školy končily, takže se asi bude prodlužovat i ta doba, kdy do školy chodili, kdy byly nějaké svaťáky. A teď je to možná dotaz na všechny maturanty, jakým způsobem s váma třeba teď komunikují vaši ředitelé, vaše školy, informují vás o tom, jak se ty termíny posouvají a říkají vám třeba, buďte přichystaní, že do školy budete chodit déle, než kdyby byl běžný školní rok, že určitě v květnu do školy chodit budete. Probíhá tam nějaká takováhle komunikace, anebo informace čerpáte z Instagramu Choco Afro, a jinak s váma skoro nikdo nekomunikuje ohledně tohoto tématu. Patriku, máš slovo? Zdravím, dobrý den, já ještě tak se představuji, jsem Patrik M. a jsem student obchodní akademie v Karlíně. Doufám, že je mi rozumět, dobře, všechno v pořádku? Fajn. Když tak, pardon, mám takovou drobnější vadu u řeči, tak kdyby nebylo rozumět, tak když tak se omlouvám. Za mě na mé obchodce se mnou komunikují docela vstřícně. Rozhodně jako lepší než v jiných školách, protože já sám mám docela taktéž dost kontaktu na jiné maturanty. A například mám kamaráda, který maturuje na škole, která je hodně technicky zaměřená, co se týče třeba matiky a takhle. A ten třeba doteď jako neví, kdy maturuje a škola mu to pořádně jako neříká. Což je za mě docela dost drsný, vzhledem k tomu, že když prostě studujete nějak technicky, nějaký technický obory, tak potom ta praktická, že jo, tam potřebujete většinou být. Zatímco třeba teda já, který mám tu praktickou zkoušku a obecně takhle takovou jednodušší na to studování online, tak své termíny znám a jsou 18. května, což jakoby je lepší než většina té maturantů, kteří to tak mají, ale zároveň je to dosti nepříjemné v tom, že já třeba se už jako do školy určitě jako vůbec třeba nevrátím, jsem to slyšel od pana ředitele a takhle, no. Což jakoby, já mám praktickou z účetnictví a ano, účetnictví se jakoby dá, že jo, doma naučit, ale třeba například u mě, zase u nás je problém v tom, že my se učíme s účetními programy, které jsou vysoce obsáhlé, jakože například mají v sobě online formuláře na prostě na daňová přiznání všelijaká a i prostě zaúčtovávání hromady účetních programů a my
tu praktickou máme v tom, že to vlastně všechno musíme správně použít v tom účetním programu, který je dost obsáhlý a začali jsme s tím na začátku čtvrťáku prostě. A jakoby podle osnov se s tím, jako s funkcionou toho programu, máme seznamovat 3 měsíce a naseznamovali jsme se s tím 26 dní, no. Takže to je takové úsměvné, no. Když tak, pardon, jsem tak dlouho kecel, jsem hodně ukecený. Děkuji za slovo. Ne, já za to určitě děkuju. Doufám, že se osmělí i další maturanti, kteří jsou připojeni, protože ta situace je určitě různá v mnoha různých školách. Chápu teda správně, že v maturitě byste, Patriku, šel po době, která, já myslím, že kdy to bylo? V půlce prosince jste byli naposledy ve škole? Ano, v půlce prosince od 27. listopadu, to myslím bylo do 20. nebo 21. prosince, s tím, že ty posledních pár dní byly takové už uvolněnější kvůli svátkům, Vánocím a takhle. A taky, když tak nevím, jak to měli ostatní jako střední školy, ale máme trošku takové jakoby aspoň vstřícnější vedení ohledně téhle situace ve stylu, že my třeba jsme prvních 14 dní nepsali žádný testy a takhle a chtěli se soustředit jakoby na tu maturitu. S tímto bych chtěl navázat ještě takovou jednou věcí, takovou trošku za mě taky zábavnou, že naše škola si prostě udělala nějaký scénář těch situací, což ministerstvo školství nebylo schopné vypracovat za celý rok, ale to už asi je se diskuze na později. Tak měla plán, že třeba když nás nahodí podle těch původních termínů nějak v půlce dubna nebo v začátku května, tak byl plán, že budeme mít 20-denní intenzivní přípravu na praktické maturity ve škole, aby se to jakoby dohnalo. Ale vzhledem k tomu, že podle vyjádření pana ministra Plagy se maturanti, kteří mají termín v květnu, už asi jako vůbec jako takhle na to nevrátí a budou jenom nějaké mini konzultace, teďko nevím, jestli jsou online nebo prezenčně, protože to se tak rychle mění, že se tam těžko už orientuje člověk. Tak třeba prostě já tyhle ty konzultace nebudu mít a ani tenhle ten specifický program a nedělal bych se, kdyby to takhle podobný scénář byl i u ostatních. No. A ano, jak jste říkal, byli jsme vlastně ve škole 26 dní v září a moje škola, tak ještě potom, asi jako všichni maturanti, tak ale ta z mých zkušeností, tak jsem ještě byl 3 týdny ve škole a od té doby jsem se tam neukázal. No. Vy máte teda maturitní zkoušku praktickou z toho účetnictví? Mám maturitní praktická zkouška, se skládá ze 3 fází. Jedna z nich je ekonomika, ve které se zaměřujete na 3 různé ekonomické výpočty. Je to převážně práce s Excelem a s tabulkami a porozumění geologické zadání. Jedná se o bankovní produkty, podílové fondy a obchody s obligacemi, kdy vlastně v tomto vypočítáváte vlastně úroky, které jsou vlastně zadány. Máte prostě zkrátka, že jo, prostě nějakou částku, kterou prostě jako investujete a podle toho prostě propočítáváte za desítky let, jak vychází úroky. A musíte potom ještě vytvořit graf. A následně, takže tak, což taky, když tak k tomu mám taky takovou menší jako připomínku, že tohle je třeba část, kterou jsme se měli učit v druhý půlce třeťáku a vůbec jsme se třeba neučili. Já jsem třeba svůj třeťák od začátku pandemie do konce roku, tak já jsem nezažil distanční výuku jakože ve třetím ročníku. Já jsem ten nevím, od března do letních prázdnin, co naše škola vůbec distanční výuku nezavedla, takže tohle trošku doháníme teďkonc. Dále máme 3 obchodní dopisy v angličtině. To budu upřímný, to je prostě takový jednoduchý hrozně, že když si tak vezmete, pokud tak máte samozřejmě jednoduchý pro někoho, kdo nějakým způsobem zvládá anglický jazyk, což podle mě, pokud jste se dostali do 4. ročníku, tak byste měli být schopni zvládat anglický jazyk na úrovni nějakého napsání, prostě kvalitního, aspoň nějakého přijatelného dopisu. Tam je jedna komplikace, tam jsou prostě takový náročnější jakoby pojmy, jako je prostě reklamace a takhle, takže tam prostě musíte trošku odbornější anglické termíny používat. No a pak se dostáváme k té nejhorší, a to je účetnictví. A jak říkám, to je, že účtuje prostě SROčko, akciovou společnost a fyzickou osobu, s tím, že máte tam prostě
nevím, pár, několik desítek účetních případů, které prostě zaúčtováváte a propočítáváte částky za nějaké období účetní toho podnikání. A ve finále vlastně ještě vypracováváte potom nějaký formulář, jako je například prostě, že jo, daňové přiznání fyzické osoby nebo přiznání, že jo, právnické osoby a tak dále a tak dále. Takže tohle je vlastně moje maturita, no, s tím, že teda, jak říkám, ta ekonomie, tak to jsme měli probíhat ve třeťáku, kde moje škola v tomhle selhala, že jsme vůbec neměli ve třeťáku distanční výuku, ty 3 nebo 4 měsíce. A tam taky dost se na tom projevily moje znalosti účetnictví, protože když se učíte asi jedny z nejnáročnějších funkcí v účetnictví, jako těch účtových skupin distančně, tak za prvý dost vás to nutí k tomu, nebo nutí, spíš jakoby tak nějak je to, tak prostě jsem prokrastinoval, musím mě docela dost hodně toho, ačkoliv jsem prostě mi účetnictví obecně šlo vždycky, tak tady jsem prokrastinoval a teďko se to na mě docela podepisuje na těch maturitních příkladech, no. A to je tak asi teďko všechno, co mi tak napadá, pokud ještě něco. Děkuju. Jsem rád, že tady máme přihlášeného někoho s takovýmto oborem, protože to vnímám, že to je jakýsi střed i mezi těmi více zaměřenými obory s maturitou, které jsou třeba i na učilištích, ale s maturitou. Tam možná ta praxe může být ještě složitější ve chvíli, kdy ty lidi nemůžou docházet. Úplně těžko to jde asi naučit distančně některé ty věci, ale spíš by nám to asi řekli sami. Tak možná ale, protože vidím, že teď je tu přihlášených ještě dalších mnoho lidí, přes 60 lidí už vidím přihlášených, tak bychom si mohli zase dát nějaké hlasování. Tak poprosím, jestli byste si, kdo můžete, zapli kameru. A to je kde? Kameru, paní Machová kameru má zapnutou, takže kameru vidíme paní Machovou, je to v pořádku. A já vím, že to je strašně složitá otázka a sám vlastně nevím, jak na ní odpovědět úplně, ale položím vám ji. Kdo si myslíte, že by bylo férovější udělit ty úřední maturity za tohoto stavu? Že by to bylo spravedlivější? Kdo byste o to stál, anebo kdo byste ji udělil těm, co jsou dnes v maturitních oborech? 5, 6 hlasů, ještě si můžete zapnout další. Tak, asi 8, 9 hlasů. No, je to určitě zajímavý. Já si myslím, že férový by bylo, když byste mohli chodit do školy, protože těžko se to dá srovnávat s těmi, kdo dělali maturitu v době, kdy do školy chodit mohli a těžko vás může někdo z nich pochopit, protože ta situace není vůbec obvyklá, ale já tady vidím zvednuté tlapičky, které jsou možná v rámci hlasování ještě. Ty brďo, těch rukou je hodně zvednutých. Tak poprosím odzvednout ruce, co se týče hlasování, a teď už, kdo by chtěl se ujmout slova, tak ruku zvednutou má Matěj Gregor, Zuzana Machovská a Veronika. Mádle potom. Takže Matěj Gregor, Matěj, máš slovo. Já bych to asi nechal Zuzce, ona se tam už psala v chatu, tak jestli by mohla, se hlásila už přede mnou, tak. Matěj je gentleman. Tak Zuzano, jestli si odeberete mikrofon, tak můžete mluvit. Jo, dejme slyšet? Ano, slyšíme. Jo, dobře. Tak já bych se chtěla vyjádřit, já chodím na soukromou střední odbornou školu do Mostu a naše praktická zkouška spočívá v tom, že vlastně se píšeme úřední záznamy. Našich úředních záznamů je zhruba tak 15. Máme na to 6 hodin. 6 hodin sedíme ve škole a jenom píšeme záznamy. Naše praktická zkouška má být 10. května a já absolutně nejsem připravena, protože jakoukoliv praxi nám sebrali, měla jsem mít na soudě v Mostě, nebyla, korona zrušila všechno. No a jakoukoliv přípravu, kterou jsme měli mít, tak jsme neměli, protože náš učitel se na to zvysoka s proměnutím vykašlal a
když to tak jakoby srovná s ostatníma školama, tak i ti elektrikáři mají větší přípravu než my. Nám se měl věnovat učitel, který je bývalý policajt a měl nám to veškerý vysvětlit. Všechny ty záznamy jsou, jak to říct, třeba úřední záznam o rekognici, prostě policejní spisy, všechno. My jsme jakoby bezpečnostně právní činnost, takže policie. A je to takový, je to hrozně chaotický. Já sama nejsem schopná ten spis sepsat, aby to mělo hlavu a patu a abych tu zkoušku uměla dobře složit a abych nevylítla. Další věc jsou ústní z odborných předmětů. My maturujeme vlastně z práva, to je jeden předmět, kde ty otázky máme jakž takž probraný. Ale pak maturujeme z bezpečnostní přípravy, ale do toho předmětu nám naházeli jak kriminologii, tak kriminalistiku, tak střeleckou přípravu, tak sebeobranu. Prostě my máme pět předmětů v jedné zkoušce. A u každé jedné otázky jsou další otázky z ostatních předmětů. Já nevím, jak se na to připravím. Mám teda jakoby nějaký podklady, ale ne všechno jsme probrali. Hlavně nevím, proč se pan Plaga myslí, že je normální příprava na všech školách stejná. Na gymnáziích neprobíhá praktická výuka. Nemají tam jakýkoliv jakoby přípravy na jiný, nebo jak to nazvat. Na gymnáziích jsou jen předměty ve všeobecní. Na těch oborových školách jsou předměty, které se vyučí konkrétně. A my nemáme tu možnost. No. A tím bych to ukončila asi. No. Je toho hodně na mě poslední dobu. Děkuju za příspěvek. Já jsem ten názor pana ministra nebo pana premiéra, když jsem včera četl, tak mně to přišlo trošku přehnané, že jde o duševní zdraví jedné generace. Připadá mně, že to duševní zdraví mohlo být dost narušeno vlastně těmi posledními měsíci. Teď se možná zeptám Zuzky trošku osobně. A ještě když se takhle bavíme, tak já přemýšlím, jestli jste zvyklí si vykat nebo tykat ve škole, mně to připadá, protože k vám mám asi ještě pořád docela blízko, tak takový nezvyk, tak se omlouvám, jestli třeba zatykám někomu. Zuzko, vy jste říkala, že ta situace je hodně složitá. Myslíte si teda, že je na místě takovéhle vyjádření premiéra v souvislosti s maturitama, protože podle mě ten vliv na tu psychiku mělo vůbec to dlouhý období, kdy jste do školy chodit nemohli a sama maturita už to zas tak moc rozhodnout nemůže, ale nevím, spíš si nechám poradit od vás, jak to cítíte. No takhle, tím, že já se hlásím na vysokou školu, tak by mi to rozhodně hodně pomohlo. Já teďko jsem dělala přijímací zkoušky, včera jsem vlastně dělala SCIO testy. A když jsem viděla, jaký tam jsou ty úlohy, to prostě normálně nejde udělat. Nebo jde to udělat, ale musel by se na to člověk fakt učit. A já tím, že teď se musím věnovat jak maturitě, tak přijímačkám. A mám i jakoby problémy kolikrát v rodině, protože já sdílím vlastně pokoj s mojí menší sestrou, která má výuku ještě na základní škole v 7. třídě. Takže je tam docela bordel. Fakt jako, a hlavně, když to porovnám, loni v březnu jsem si říkala, jo, to bude na pár týdnů, pak se to zase vrátí do normálu. Je to přes rok. Já jsem neměla pořádně přes rok prezenční výuku a jako chybí mi jak kolektiv, dokonce i ty učitelé a všechno, ta výuka se nedá se to nahradit. Hlavně mi třeba sebeobrana, jak se mám doma naučit sebeobranu. To vážně nejde. Nebo střeleckou přípravu, to si mám střelec vodní pistolky do terče. To fakt nejde. Děkuju. Určitě je to zajímavý, že tady slyšíme, jak ta situace je složitá. A opravdu každý z nás, kteří to máme už dávno za sebou, tak si to možná těžko dovedeme představit. Stejně tak lehko se těm lidem říkalo v Praze, že to nějak zvládnete, když ty školy zavíraly v prosinci,
To už se asi nevrátí, to už se vyřešit nedá. To, že jste přišli o maturitní plesy, to, že jste přišli o ty věci, kteří všichni ti starší bez problémů měli a že vás o to připravili, to se taky vrátit nedá. Takže za mě tohle to asi nenahradí vůbec nic, ani ta úřední maturita. Ale posuneme se dál, Matěj, můžeš navázat a potom vidím přihlášeného Patrika. Jo, ono se ještě někdo hlásí v chatu, tak když tak, ale to je jedno. K těm maturitám, nebo respektive k té přípravě. Jednak zezadu navážu na Zuzku k ty sciotesty, které včera byly. Já jsem se jich teda musel zúčastnit, byla to absolutní fraška. Ještě bych takhle chtěl informovat lidi, kteří třeba o tom nevěděli. Ty sciotesty probíhaly formou teda online, kdy vy jste tady přes Proctor Track si museli nechat jako sledovat komp, což jako já jako ajťák, mě je to celkem jedno, ale skenovat tady občanku, počítač, ukazovat tady prostě, jestli nemáte v uchu sluchátko, naprosto jako ponižující věc, abyste mohli za 1000 korun si udělat test, bez kterého vás vlastně na 3/4 fakult v Česku nevezmou. Já se teda hlásím na jednu školu, kde ty sciotesty chcou, proto jsem si je udělal, potom se hlásím na výšku, kde je nechcou, tam se dělat samozřejmě nemusí. No, takže jenom takhle bych jako do toho chtěl ukázat, že ty zavřené školy a to, že se všechno dělá online, je vlastně pro některé firmy i velký biznis, jo, prostě jako ještě ty zkoušky zdražily a to je mi jedno, mě nejde o ten litr, mi jde o ten princip, jo. A jinak jestli ten test, jako kde máte otázky typu Honza si koupil 7 vstupenek na utkání Marťas 4, jestli to má jako určovat vysokoškoláka nebo práce s textem, kde se pak ze SCM hádáte o jedno slovo, no to je jedno. K těm maturitám, já si myslím, že ministerstvo strašně nahlíží na maturanty jako dospělé lidi podle toho, že jim je 18, což jako je samozřejmě pravda. Ale já si myslím, že ta střední škola je určitým způsobem taky o tom ještě se do té školy připravovat a učit se učit, když to řeknu takhle jako hloupýma slovesama, jo. Já si myslím, že člověk, který chodí na střední, tam chodí každý den a má ty domácí úkoly a ty věci proto, že to ještě není hotová dospělá osoba, která jde do práce, ale protože je to pořád student, byť už větší než ty děti ze základky, ale pořád se na té škole učíte, jak se máte v životě učit orientovat, jo. To znamená, že říkat studentům, měli jste rok na domácí přípravu, skvěle to řekl Patrik, myslím, že to byl Patrik, jo, M. Polovina těch studentů prokrastinovala, včetně samozřejmě i mě, jo, protože to je přirozené. Vy vyjdete z nějakého režimu, jste mladý, máte nějaké koníčky, myslíte si, že to jsou prázdniny jedno s druhým, prostě se nenakopete se učit, jo. Všichni to známe tohle, to, že někdy vyjdeme ze cviku, jo. Někomu stačí 2 týdny o Vánocích zobat cukroví a neumí se vrátit do práce někdo a my jsme rok doma. Takže i ten argument, že studenti se rok učili, ať si každý sáhne do svědomí, kdo se učil, já jako na ferovku řeknu, že ne. Co se týká těch maturit úřední, neúřední, já jsem ze začátku byl člověk, který byl proti, protože jsem doufal, že ministerstvo přijde s nějakým komplexním balíčkem, kdy ty maturity fakt jako oseká, řekne tohle jo, tohle ne a bude to dávat smysl. Ale co ministerstvo řeklo? Dobrý, ministerstvo zrušilo slohovky. OK, tam jako stejně ty slohovky každý udělal, tam ta neúspěšnost byla v jednotkách procent, jo, z angličtiny i z češtiny, takže v pohodě. A teď přišlo to nejlepší, což byly třeba dobrovolnosti ústních zkoušek. Jo? Co, vy si můžete vybrat teď pro ty, kdo nematurujou, jestli budete nebo nebudete maturovat ústně. Jo? Z češtiny je ústní zkouška samozřejmě jedna z 20 knížek a rozbor uměleckého textu. V angličtině si losujete téma a mluvíte o něm od Czech Republic, Austrálie až po Bůh ví co. No, dobře, tak to máme dobrovolně. A teď se můžete ptát ministerstva logicky. Budu mít nějakou výhodu, když budu maturovat? Já můžu říct velmi konkrétní příklad. Já se hlásím na studium češtiny. Takže bych pochopitelně čekal, že když udělám maturitu z češtiny, tak budu nějakým způsobem mít výhodu buď na vysoké škole, nebo jakoukoliv. Tak jsem psal na Ostravskou univerzitu. Odpověď? Ne. Nebudeme je zvýhodňovat a ani ji nepožadujeme. Ani ji nepožadujeme, jestli ji máte. Takže jako když už obor čeština literatura nechce maturitu z češtiny, tak vlastně proč vůbec je dobrovolná, jo? Jako takhle. Ministerstvo ruší zkoušku, na kterou se mohl každý připravit. Já, knihovny jsou rok zavřené, já tady mám 10 z těch 20 knížek půjčených z knihovny k té maturitě. Takže jako jaký je důvod si třeba tuhle maturitu neudělat? Nebo didaktiáky. Máte prostě 10 didaktiáků na stránkách Cermatu a můžete si to tisknout a dělat každý den. Takže ministerstvo oseká státní část, která si myslím, že většině maturantům jako nedělala potíže, nedělala jim jako strach, jo, protože samozřejmě umíme se na to naučit a upřímně myslím si, že není člověk, který by nedal tu didaktickou část kvůli tomu, že se rok neučil. Mohli to udělat jednodušší, ale mohli to nechat, ale OK, beru. A pak tu máme tu praktickou část, kde ministerstvo nedává studentům ale absolutně žádnou garanci. Jo? Vidíte, že ministerstvo řeklo, budou maturity praktické od 1. června. No tak byste si vy dospělí, kteří nematurujete, řekli, no tak super, tak ty děcka aspoň ví, že budou maturovat až od června. Ale to není pravda.
ten termín je prostě jenom vzduch, to je abstraktní věc, ten termín nedodržuje nikdo. Já mám maturitu 10. května, máme tady lidi, kteří maturujou prostě 22. dubna, nebo kdy. Jako máte garanci, to je měsíc a dva týdny, to je 6 týdnů, které prostě jako to ministerstvo říká, že jsou, ale nejsou. Jo. Praktické maturity, oni řeknou ředitelům, no tak tady máte obsah, tak si to udělejte. Takže jsou školy, kde praktickou maturitu zúžili na nějakou seminárku, takže jako pro ty studenty zadarmo. No a pak jsou školy jako moje a další, které řekly, ne, žádné úlevy nebudou, udělejte si to takhle, my jsme přesvědčeni, že na to máte. Jo. A ministerstvo řeklo, nechci úřední maturity, protože nejsou spravedlivé a ty studenti na pracovním trhu neobstojí a nebude to fér. Ale jakou férovost má maturita, kterou někdo udělal se stíženýma podmínkama, někdo ji udělal s podmínkama, že ji teda udělal seminární prací, někdo maturoval dobrovolně z češtiny, někdo ne, ale je to vlastně jedno, slohovky nebyly a didaktáky se vlastně napíšou uspěl, neuspěl. Vždy ta maturita je úplný myšmaš, jako přiznejme si to, nemá to hodnotu. Pro většinu lidí je to nejvyšší dosažení vzdělání v životě, možná když nedám vysokou, tak to bude i pro mě ten jako achievement, ale nemá to hodnotu a nemá to hodnotu už x let. Jo? A to, že teď je koronakrize, akorát ukázalo, jak je ta maturita absolutně neefektivní, jak je drahá, je to jenom kšeft pro Cermat a SCIO, neříká to o znalostech studenta nic a udělá to absolutně úplný každý. A najednou po 10 letech, kdy všichni víme, že maturita nemá hodnotu a že řemeslník, který umí truhlářinu, si vydělá 2x víc než většina maturantů v Albertu za kasou, tak po 10 letech se tady bude pan Plaga s odborama a s rektorama vysokých škol, které jsme naposledy viděli, když chtěli po premiérovi peníze, tak se budou mlátit do prsou, jak má maturita hodnotu a jak tady jde prostě o budoucnost a jak tady musíme zachovat jako úroveň vzdělání. Kterou? Já se ptám, kterou úroveň vzdělání? Angličtinu by udělal člověk, který sleduje na Netflixu jako Věci bez titulkama. Český jazyk, tam je ta neúspěšnost kolem 12-13%, takže to dá vlastně každý, kdo má cit pro češtinu a ten zbytek to dá v září. A praktické maturity, které by jediné dávalo smysl zjednodušit, protože ti studenti rok neměli prostě tu praxi, a řeknu to klidně 3, protože to je pravda, rok ti studenti neměli praxi, včetně mě, a to já dělám síťařinu, já si tady doma prostě zapojovat internet nemůžu do síťových zařízení, tak po roce se řekne, nechme to na ředitelích. Jo? A jako ty ředitele nemají absolutně žádnou jako instrukce prostě. Jestli chcete, tak si udělejte, tak to zrušte. Jestli chcete, tak to nerušte. Jako tak nevím, přijde mi, že prostě z těch škol stejně s tou maturitou vyjdou lidi, kteří nemůžeme porovnat, jestli to dělali seminárku nebo nedělali, to na té maturitě napsané nebude, tam bude jenom známka. Takže my nevíme, jestli to ten student umí, nevíme, jak ten student maturoval a všichni budeme vědět, že maturanti 20, 21, potažmo 22 jsou studenti, kteří 2 roky skoro nechodili do školy. Všichni to na tom pracovním trhu budou vědět. Jo? Akorát jediné, co samozřejmě se nezmění s úředníma maturitama, tak to je to, že by Cermat přišel o peníze. To je jediná věc, která by se změnila. Jo? Takže já si myslím, že se ty didaktické testy drží při životě kvůli penězům a ty praktické maturity, jako nedává to žádný smysl. Jo? A většinou ti lidi, kteří se vyjadřují proto, že ta praxe se nahradit dá, tak jsou lidi, kteří v tom oboru nedělají. Jo? Samozřejmě jsou i učitelé a ředitele, kteří trvají na tom, říkal to Patrik, jsou věci jako účetnictví, které se asi naučit jako dá, s tím souhlasím, nebo nějaké věci se naučit dají, na Gimplu nějaké otázky asi se naučit dají, ale jako reálně prostě se to naučit nedá. Jo. Já si myslím, že by se ta maturita měla reformovat v daleko více věcech, ale teď prostě tady měsíc před maturitama nevědět, jestli to bude, nebude a vlastně oni ani neví, jestli nás pustí, nepustí do školy. Jo. Nemyslím si, že ministerstvo, fakt si nemyslím, že by ministerstvo odvádělo tak skvělou práci od toho loňského března, že by teď mohlo diktovat, jaká má maturita být nebo nebýt. Takže asi za mě takhle. Děkuji, Matěji. Mně napadá, že je taky důležitý si říct, na co vlastně ta maturita je, jestli je to vstupenka na vysokou školu. A když se zaváděla ta státní maturita, tak měla vlastně nahradit přijímačky, protože měla srovnat ty lidi podle nějakého výsledku absolvovat testy. Teďka nestupuje, teď mají ještě jiné srovnávací testy, takže ten čas se neuspořil, termíny se kříží, je to v podstatě k ničemu. Možná, že i to složení nějakých SCIO testů na určité úrovni bez problému může tu češtinu nahradit, když si sám zmiňoval, že tam těch příkladů je hodně podobných, co se týče významu porozumění textu a tak dále. A druhá věc je, jestli nutně potřebujeme mít maturitu jako jakousi nutnou podmínku pro výkon některých prací typu hasič a další, protože pak samozřejmě chápu, jestliže někdo chce dělat hasiče, tak musí nutně tu maturitu udělat.
rád by ji udělal po 4 letech svého studia, nechtěl by ji zbytečně opakovat a teď v tuhle tu chvíli se mu ta maturita dělá určitě hůř než těm, kteří teď hasí a dělali si ji v minulosti. Nicméně Patrik byl přihlášený, tak pro mě jenom takováhle vůbec úvaha, jestli, když se tu bavíme o maturitě, jestli pro většinu z vás, a předpokládám, že jo, je to jakási propustka na vysokou školu a bez ní byste na ní jít nemohli. Patrik, a potom tady vidím přihlášené Mádle, Pepa Skopec, Zbyněk Hubínka, Jan Mikula a Ukolínoslav, Michal Sablík, tak jsem rád, že diskuze je velká, takže začneme Patrikem a budeme samozřejmě postupovat dál, každý dostane slovo. Tak děkuji za slovo. Já bych se chtěl vrátit k tomu, k té otázce nám na Zuzku Cimbela. Ohledně toho, jak jste se ptal, jestli ty slova nejsou moc silný na to psychické zdraví. Já si vždycky tak nějak jednou začal, vždycky si udělám takové, že se tak nějak shrnu, co vlastně všechno se za ten rok stalo a co všechno se pokazilo. Tak já když tak jenom bych to tak nějak shrnul, jo. Prosím. Dobrá, takže koukněme se na to. Takže prostě zkrátka. Půlka třeťáků šla prostě do háje, školství na to nebylo očividně prostě připravený, prostě, co si budeme dát. U mě teda moje škola ne a co jsem slyšel, tak u většiny škol. Fajn, dobře, tak čtvrťák. Ve čtvrťáku se zakonuje, že se to dožene přesně konec konců od toho, že jo, prostě ten čtvrťák je, aby se připravili hlavně na tu maturitu. Tak jo, září uteklo, říjen, šlo to všechno do háje. V pohodě. V říjnu se pan ministr Plaga nechal slyšet, že vlastně, myslím, že to bylo v říjnu, že maturanti a deváťáci a prostě, že jo, první a druhé třídy jsou vlastně prioritou pro něj. Tak super, tak asi nás tam vrátí co nejdřív. Takhle to teda pokračovalo, pak byl, myslím, jeden termín v říjnu, který nepadl, tak jako smutný, ale tak co máme pořád hromadu měsíců, nebo hromadu pár měsíců, několik ještě měsíců. Pokračovalo, pak 27. listopadu jsme se vrátili do školy. Super, skvělý, tak máme šanci, máme na to tak nějak přibližně půl roku, musíme zabrat, zvládneme to. Tak přišel leden a perfektní nápad český vlády rozvolňovat, který teda, jak vidíme, v dnešních dnech nebyl úplně tak praktický. Tak jo, přešli jsme leden, boom, zavřeli nám školy, super, stává se. Plaga, maturanti jsou pro nás priorita a zase atd. Super, tak jo, přišel 25. leden, to bylo takový první datum, který jako na tenhle rok měl být na navrácení škol, nevyšlo to. Tak to je mrzutý, no, stává se. V tou dobou už když tak mimochodem myslím, že Británie přešla na úřední maturitu, myslím si, že to byla první země, která k tomu přistoupila, protože prostě viděli, že to asi nebude u nich úplně nejlepší. A vlastně se v ten moment začalo u českých maturantů, mi přišlo hodně jako idealizovat ta úřední maturita, se kterou já jsem dříve taky nesouhlasil. Souhlasím tady s Matějem, že já jsem původně byl taky takový menší odpůrce toho. No, tak a prostě takhle to začalo. Pak žilo to postupně, pak to postupovalo, furt jako čísla lezly nahoru, dolů a furt jako jsme nevěděli, prostě kdy se vrátíme do škol celou tu dobu. Pak byl další termín, někdy v půlce února, ten myslím si, že zase padnul a pan Plaga opět říkal, že jsme prostě prioritě a že se to pokusí. A pak nám, že jo, začal první březen, to bylo hodně, že jo, jako prostě datum, který hrozně jako se, jak to říct, prostě oslovoval, že to bude ono prostě, že to bude ten den a bum, a zase to nevyšlo. A vlastně teďko, že jo, už začaly být maturanti opravdu hodně naštvaní a všechno, což jako já se jim nedivím, já sám jsem taky naštvaný, ale hrozně jakoby začalo obecně studentům, maturantům vadit, že Plaga se vůbec jako nějak nekomunikuje jako se studentama, co já jsem teda pochopil, jako já studuju nějaké ty studentské iniciativy, které jako se snaží a ty říkají, že nekomunikuje, což asi teda něco na tom bude, protože já sám jsem hrdej pisálek komentářů pod Instagramový posty, ale slušný posty a většinou konstruktivní posty, když tak upozorňuji. Nepatřím k takovým těm lidem, který nadávají na těch komentářích a snaží a jsou jenom prostě naštvaný. A prostě, jako co já si tak pročítám, tak jako pan ministr jako vůbec jako nikomu jako neodpovídá. Přijde mi, že těm jako studentům nějak jako prostě zkrátka nenaslouchá, přitom by jako se o nás měl zajímat i o naše názory. A vždycky se ohradil, že jo, studentská, jo, ředitelská komora prostě říkají ne, vysokoškolský rektoři říkají taky ne,
A pak vlastně tečko, a myslím si, že tečko se to úplně nejvíc zlomilo a mě to teda upřímně psychicky, tenhle ten víkend jsem byl psychicky hrozně v háji, protože bylo to ta komunikace se Zemanem, že jo. A potom přišlo ty prohlášení, že Plaga, no tak v květnu, maturanti, kteří maturují v květnu a v dubnu se do školy ani nevrátí. A jako, a že jo, tak, a že jako, že už nejsme prioritní. A prostě tečko se do toho člověk jako musí trošku vcítit. Celý rok prostě vám říká, že jste priorita a že prostě vás tam nadspou prostě a máte nějakou naději, že třeba v té škole budete aspoň blbý měsíc a půl. Je to úplná fraška, ale když prostě ten měsíc a půl tam budete a budete vážně se drillovat, tak máte šanci i na ty prakticky možná to uhrát na čtyřku nebo prostě něco poberete, nebo budete mít štěstí a zrovna si vylosujete to téma nebo ty otázky, které zrovna budou, jo, super, tak zrovna toho jsem se stihl probrat v té škole a super. A co se celou dobu vám tohle ministerstvo školství říká? A najednou prostě už nejste priorita a najednou prostě už neexistujete prostě. Najednou prostě ale já jsem, jen tak pan Plaga taky říkal tehdy, že pokud se maturanti nevrátí do školy na vyučování, tak bude verze úřední maturita určitě. My se nevrátíme do té školy, my tam prostě se neobjevíme už. A kde je úřední maturita? No, pan Plaga o nás říká, že jsme hejtci, že prostě zkrátka furt jako nějak brečíme a že jsme byli prostě zkrátka a že jediný důvod, proč úřední maturity jsou kvůli poptávce studentů, celou kvůli poptávce studentů, no, protože on se ani nezajímal o tu poptávku. A co si budem? Dokud Babiš nezačal na Plagu tlačit, tak se ani jako mi přišlo, že se vůbec jako nepolemizoval o nějaký další úlevě od těch slohovek, jako prostě, nebo jako vůbec se to nenadhazovalo. Na začátkem února Plaga prohlašoval, že prostě když se to situace nebude zlepšit, tak to prostě zkrátka změní a byla začala nějak, myslím, začátkem března prostě, že jo, to šlo úplně celý do háje. A nic se neměnilo, neměli jsme žádný informace, ministerstvo školství neprohlašovalo, že má v plánu cokoliv změnit prostě a teďko jako se do té situace snažte vcítit, že najednou prostě zkrátka, celou dobu jste priorita, celou dobu vám říkají, že prostě něco bude a kdyby prostě, a teprve, když Babiš měl schůzku s Plagou, tak najednou, no, tak hold, prostě zkrátka budou, tak jako lecko vám něco snížíme, no, ale sníží vám to státník, což vlastně se dokážete i sami doma naučit, ale snížil jsem to teprve potom, co jsem se asi týden v kuse hádal s Babišem. Já vím, že jako všichni říkají, že Babiš jako to dělá z populistických důvodů, co si budeme, asi to tak je, ale jako koukněte se na Slovensko, jo, to je úplně nejvíc smutný, prostě nejvíc inteligentní rektoři vysokých škol, prostě učitelé a prostě ředitelé se distancují od úřední maturity, že prostě to znehodnotí vzdělání. Mezitím Slováci, 2 roky úředních maturit, tisíce Slováků se hrnou do vysokých škol v Česku. Říkají něco ty rektoři? Nic. Řeší se to nějak? Já teda, pokud mi neumím nějaké informace, nic. Takže teďko prostě nevím, jako jestli jsou vysoké školy plný pokrytců nebo takhle, ale prostě tohle jako jsem jenom chtěl tak nějak říct k tomu, když se byla ta diskuse o tom, jestli to nějak kazí to psychické zdraví. Celý rok tohle z toho prostě se děje celou dobu prostě a teďko jsem to jako schrnul do těch 5 minut prostě, jak to postupovalo a prostě teďko si fakt představte, teďko prostě najednou, když už jako fakt máte ten poslední limit, prostě tu last chance, ten měsíc a kus, a prostě najednou nejste priorita a najednou se vám nevrátíte a to, co vám bylo řečeno o tom, že se o tom bude diskutovat, když se nevrátí do školy, tak najednou není. Tak jako, tady již tak pár, jako nikdy bych neměl, nemám rád Babiše, nikdy bych nesouhlasil s ním, ale jako v tomhle tom se týče té lidskosti a toho jako psychické zdraví, bohužel má pravdu a ať si o tom říká který, kdokoliv, kdo nechodí na střední školu a už si pracuje prostě s proměnutím, zmlkněte lidi, vy doslova nemáte vůbec tušení, jak psychicky náročný tohle s proměnutím dohajzuje. Děkuji. Děkuji, Patriku. Mádle má slovo, vidím, že nemá zapnutou kameru, Mádle, tak jestli bychom mohli Mádle vidět. Já se omlouvám, já nemám kameru, já jsem na stavním počítače, tak jestli to nevadí. Nevadí, nevadí. Jenom chvilku uvidíme teda všechny takhle, abychom na Facebooku byli hejbající se obrázek a nebylo tam napsáno jenom Mádle. Tak už předávám slovo. Tak já tady půjdu z pohledu gymnázia, nevím, jestli už to tady bylo, jsem se připojil později.
Takže ono, já chápu, že lidi z odborných škol pohlížejí na gameplay jako na teorii, ale zase si musíme uvědomit, co tady bylo řečený. Je nám sice 18, některým 19, ale my jsme přece na tu školu šli za prezenční výukou a na gameplay to tak odjakživa fungovalo, že se fakt cílilo na tu maturitu, byli i nematuritní. A teď si představte, že máte gimpl, který třeba můj. 4 měsíce jsem měl od března výuku, taky nějaký student to tady říkal. Posílali se nám stále jenom úkoly. Nebyl žádný Teams nebo něco. Jeden učitel nám posílal úkoly na mail, druhý někam na Facebook, někej na WhatsApp. A měli jsme 10 úkolů denně a ani jednu online hodinu. Ve třeťáku jsem šel na 2 semináře. Ten seminář jsem neměl. A maturu z těch předmětů. A vážně mě až uráží, když se vlastně na ty gimply furt pohlíží z pohledu paní Šejbalové, já mám dokonalý gimpl, moji studenti jsou připravení. Chápu, že všichni můžou říkat, že se můžu jenom naučit na tu teorii, ale když naše škola změnila témata, aby jsme si nemohli, jako aby jsme byli líny a koupili si témata minulých ročníků, takže nám je změnili a my si je musíme dělat sami. A když nemám půl roku výuku, nemám ten seminář, tak z čeho to mám dělat? Když už se teda v říjnu zase zavřelo, já jsem ani neočekával, že bych chtěl nějakou změnu. Já jsem, jako byl jsem, taky jsem prokrastinoval. Když nemáte půl roku žádnou výuku, tak člověk prostě zlenivý, jenom si udělá úkol, pošle ho. A všichni jsme jako si říkali, to bude tak na 2 týdny. A ono to furt. A já taky nesouhlasím s Babišem, ale s tím, že je to psychicky náročné, má prostě pravdu. Opomíjí se na to, i na těch gimplech. Vážně mě fakt uráží, když si plaga a média manipulují s lidma a vezmou 5 studentů, co říkají, že nechtějí změny, že nechtějí úlevy, že já si prostě musím projít zkouškou dospělosti. A já si vážně nepřijdu, jako nějaký, a hlavně když něco někdo označuje za líný otupce a flákače, já si vážně nepřijdu jako flákač, když jsem každý rok měl vyznamenání, dobrý známky z maturitních, nematuritních předmětů. A hádat se každou hodinu, to taky musím podotknout, máme 2 hodiny týdně. Mám to dokázaný v kalendáři na Teamsu. Dneska jsem měl 2 hodiny týdně a z toho to byl zeměpis. Byla tam s náma 10 minut, že jenom řekla studentům, ať přečtou referát, ukončila to, řekla nashledanou. Pak jsme měli fyziku, to není ani můj maturitní předmět, a dal nám nějaký kvíz a odešel, že si musí dělat nějaké své věci. Zítra mám zase jenom 2 hodiny biologii, maturuju z ní a matiku, který taky nematuruju. A takhle to probíhá už celý rok. Píšu to nebrzu, spravedlivý maturitě, Babišovi, poslancům, Plagovi. A takhle to je, celá naše třída je zoufalá, že máme 2-3 hodiny denně. Kolikrát ani to. A to, co začalo až v říjnu. My jsme si, jako, já nevím, jako, dobrý, já si můžu sám sednout a naučit se to, ale já jsem přece šel, aby mi to někdo vysvětloval, jak mám maturovat z ekonomie, práva, z ústavy, z nějakých prostě kvíli věcí, že já tam vůbec nic nevím. A když učitelovi řekneme, ať to s náma teda probírá, tu ekonomii, tak nám řekne, ne, to nemůžeme probírat, to budeme probírat na klasické hodině. Já nevím, proč jsem teda šel na seminář, když to s náma nechce probírat. A já chápu, že možná můžu být fakt výjimka, že to je spíš na nahlášení té konkrétní školy. Ale spousta studentů má problém, že 4 měsíce nebyla výuka. A fakt nejtěžší to mají ty praxe. Ale jako to už je fakt úplně, z toho je člověk úplně psychicky zdeptaný, protože nikdo, prostě nikdo nás neposlouchá. Mě vážně úplně, já jsem nejvíc psychicky na dně z těch komentářů, když se k tomu furt vyjadřují lidi, co mají maturitu 10 let, nebo minulý maturanti, já chápu, že jim to minulý rok nevyšlo, ale prostě to vybíjí na nás. Já přece nemůžu za to, že jim plaga minulý rok nedal maturitu. Prostě to vybíjí na nás tu zlost. A říkají, že já jsem nakonec ráda, že jsem maturovala, ten pocit, to je nezapomenutelný, já to prostě musíte dělat, to vám bude chybět. No, neměl jsem maturiťák, to mi taky bude chybět. Dobrý, to je ten nejmenší problém, maturitní ples, ale co si budem, každý, kdo maturoval, tak přece potvrdí, že ho to motivovalo sejít se s těmi učitelema, popít s nima, že i ten učitel jim ukázal tu lidskost, že to není jenom učitel. Všichni se tam tak jako navzájem, vlastně i třeba ta třída se shodla, čím víc byla maturita, tak najednou třída, to se furt hádala, všichni si najednou spolu to vyříkali, všichni se tak sjednotili, byly ty semináře. Boom, rozdělíme kolektiv na rok, učitele jsem neviděl rok, jeden učitel, i když prostě byla online výuka to září, tak měl infarkt, neviděli jsme ho. A prostě totálně se rozbořil ten klasická ta příprava a každý má pocit,
nebo když vidím komentář, no já jsem 4 roky nic nedělal a pak jsem to udělal, že jsem se učil 2 dny, tak ten člověk mi teda říká, že celý 4 roky na to sere a to, že potom si vyrosuje jednoduchou otázku, tak je teda úplně tupej. Tak ale ať se nesrovnává s dalšíma 1000 studentama, co to brali vážně a připravovali se. Celý 4 roky jsem makal a já pak byl hodnocený od nějakého člověka, co si vylosuje jednoduchou otázku. Byť on říká něco o degradaci školství, ale sám vlastně potvrdí, že maturitu může udělat někdo na základě štěstí. Tak co potom teda, co ten člověk k tomu vyjadřuje? Jako, a mám fakt jako spoustu argumentů, ale to už ani nemá jako nějak komentovat, protože to říká furt dokola každý. Já prostě, můj největší argument je, že 4 měsíce nebyla výuka. To je fakt jako jeden z největších argumentů. A já už nevím, jak může tomu vysvětlit, že nám nestačí 2 hodiny denně. Víc jsme měli mít třeba 7 hodin denně. 2 hodiny prostě je nedostatečný. A skoro z těch maturitních předmětů, a hlavně třeba jak se furt Plaga dává doporučení na soustředění se v 2. pololetí na maturitní předměty. Ty 2 hodiny, co jsem zmiňoval, tak jsou zase nematuritní. A to, že z toho nemůžeme být hodnocený. Jediný důvod, proč se z toho snažím hodnotit, kdyby náhodou prošla maturita úředně, která stejně neprojde. Ale kdyby náhodou něco z takového stalo, tak stejně musí mít všechno dokončený. A proto se jak debil, furt snažím to všechno psát, ty úkoly a tak. A mě mám furt problém s připojením. Chápu, že v roce 2021, když někdo v televizi plácne, že student má špatný technické podmínky. Já to řeším každý den. Pokaždý, když píšeme test, tak mi to vypadne. Já úplně trpím už 5,5 roku na ty testy, protože mě to vždycky spadne a učitel si myslí, že třeba podvádím, že to chci jenom znovu poslat. Ne, já se tady můžu nervovat celý den a týden musím řešit, aby mi to ten učitel poslal znovu. Musím říct rodičům, ať mi potvrdí, že mi to fakt spadlo. Ale tak věřím tomu, že to má dalších 10 studentů. Furt technický problémy, seká se to, nechce se to načíst. A já potom řeším, proč si nebyl na hodině. No nebyl jsem tam, protože mi to nešlo. Jak vám to mám potvrdit? Proč já přece nemám důvod tam nepřijít? Takže za mě úřední maturita je fér. Dobrý. Někdo nějak, kdo na to flákal, třeba dostanu úřední maturitu. Ale ať si tam klidně napíše ten průměr těch známek. Vyselektujou se flákači a ty, kdo něco dělali. Přece tam bude jasně vidět, kdo celý 4 roky potom něco dělal. To přece neznamená žádnou degradaci, jako ten rok. A jak se máme cítit? Když jsou rektoři takový pokryci, když zase dneska v televizi na Nově vidím nějakou rektorku, že úřední maturita by neměla zahraniční hodnotu. Za prvý to tam nikde není napsaný, tak to prostě říká s prominutím za sračky. A co tím pádem ty Britové, Irové, Kanada, Norsko, Irsko, to jsou jako co? To jako náš český stát si udělá special zákon, že neuznáváme úřední maturitu jiných států. My jsme přece taky pro ně zahraničí. Víte, je to úplný pokrytectví. Slováci už zase, je to potvrzený na ratech. Vysoké školy zveřejňují data, že se hlásí enormní počet cizinců a Slováků. No čím je to způsobený? Studenti za ten rok, když jsou doma, a i ty, co neměli ambice jít na vysokou, tak když jim dáte úřední maturitu, tak chytnou druhý dech a říkají si, můžeme to zkusit na vysoké. A my jediný, jako budeme zdiskriminovaný. Jak já potom se mám cítit vedle nějakého Slováka? Když já půjdu na vysokou, budu se tam držít jak magor, za prvý, je didakták usunutej. A já hned týden na to mám ústní. Vždycky tam byl ještě tak měsíc prodleva. A já hned po didakťáku, protože moje škola nechce v červenci chodit třeba do školy. Tak mi to hned dala na to. Hned mi to na to nabalila. A kde já mám pak dělat nějaký zkoušky na vysokou? Když se mi to všechno místí s tím. A já se budu po roce toho stresu a všeho ještě učit na debilní maturitu. A je mi jedno, že je usekaná. No, fakt mi to nevyhovuje ty úlevy. Za normální situace bych si pískal takovýhle úlevy. A všichni říká, já bych si pískal, to jsou plný obří úlevy, ale za normální situace by to bylo reálně primitivní, kdyby za klasický situace byla maturita nastavena tak, jak je teď, tak je fakt primitivní. Ale já prostě fakt se nedokážu smířit s tím, já to Slovákům přeju, ale vážně se nedokážu smířit, když všude na sociálních sítích vidím tu podporu jejich učitelů, vidím podporu těch jejich odborníků. Proč naši odborníci říkají, že je to degradace? Vždyť máme doslova stejný systém vzdělávací jako na Slovensku. A zase se vohánět změnou zákona. Teď jsme v nouzovém stavu. V nouzovém stavu se dá změnit zákon za jeden den. Když se to hodí, tak to jde rychle. Já se omlouvám, že jsem do toho vstoupil, ale tak, jak to poslouchám, tak ty emoce jsou strašně silný. A zdá se, že pokud bude probíhat maturita, tak to bude velice, velice nerovný. Protože někde skutečně ty nestátní části udělají velice měkce
a ten člověk to dostane v podstatě stejně, jako kdyby to dělal na Slovensku, to znamená bez toho, aby musel něco předvést. A tam, kde to na druhou stranu proběhne, tak i ta úroveň bude muset být taková, aby to člověk, který nebyl skoro rok ve škole, zvládnul. Takže i tady se můžeme bavit o tom, jakou to bude mít hodnotu. A ty vysoké školy by si to asi mohly sami potom nějakým způsobem vyfiltrovat. Stejně tak to vždycky probíhalo, že ty školy to filtrovaly, zvlášť technické obory v prvních ročnících. Tak trošku jsem do toho vstoupil, Mádle, máš ještě něco k tomu? No tak jenom těm emocím. Já jsem to fakt jako byl schopný tolerovat, to jeho chování, fakt tak do těch Vánoc. Když nás poslali do těch škol, tak tam jsem byl furt ochoten jako říct, že se to dá zvládnout, že se to fakt dá. Ale to furt pokračovalo, furt se jenom protahoval ten. A jak říkal ten student přede mnou předtím, představte si, že vám furt někdo slibuje, že se půjde do školy a učitelé vám furt říkají, to se stihne, to se otevře, my doděláme to ve škole. A on nám pak přímo do ksichtu vpálí, že už se do školy nepůjde, že se obnoví jenom praktická a zbytek školy jakože nic. A představte si, máte 30 členou třídu a on chce udělat 6 skupinový konzultace. Kolikrát tam ten student půjde na 4-5 konzultací před maturitou, co mu to dá po tom roce, co tam máme 50 km kvůli 4 konzultací. Jako, a další věc, jak jste vy řekl, jakou to bude mít úroveň? Už tady někdo říkal, že nějaká škola, kde chápou ty studenty a klidně by byli průřední, tak jim dají nějakou obhajovu, nějaký práce, napište mi seminárku na 5 stran, praktická, a někde po něm budou chtít úplně klasickou konzervativní zkoušku. Co to teda bude vypovídající, aby každý student, když to je další, ta psychický stav na toho studenta, když na každé škole odjakživa byla jiná úroveň. A byly tam nějaké podmínky a každý je měl tak nějak jako podobný. Ale teď je to teď úplně rozdělený. Každý student má teď ale úplně jiný podmínky. Z té maturity se teď stal takový myšmaš. A jenom z toho důvodu, že ten plaga nechce přistoupit na úřední maturitu, tak si s tom sám udělal totální bordel. Já vidím studenty, který třeba studentům byla umožněna změna předmětu. Já, když jsem se ptal naší ředitelky, když jsem dělal přihlášku, tak nebyla povinná, tak jsem nemohl mít státní angličtinu a profilovou. Tak mi vysvětlete, proč jiný gimpl, co je hned vedle mě, proč si jeden student ze zeměpisu změnil zeměpis na profilovku angličtinu a mě to škola ale neumožnila. To nedává smysl, proč tam na tamtý škole to šlo. Každý teď student je úplně jiný, ale prostě já už vím teď, že je to prohraný. Ani se mi k té maturitě nechce, půjdu tam, naučím se to, holce prostě budu muset kousnout a celý život si jenom budu nadávat, že mi ten stát ani neumožnil po roce pandemie úřední maturitu, když stejně půjdu na vysokou a stejně se na mě bude pohlížet na tom nejvyšším stupni vzdělávání. Nikdo nebude řešit, jak jsem kdy dostal maturitu, je to stupidní. A fakt jsem jenom chtěl to dát z pohledu gymnazisty, že i gymnazisti to mají těžký. Nejsem v tom sám, ale oni vždycky ukážou jenom prostě gymnazistu někde z pražského gymnázia, ale na ty gymnázia, co jsou mnohem menší, méně kvalitní, na ty se neukazuje. Děkuju. Děkuju za to, že to tady takhle otevřeně říkáte. Já jsem teda na gympl taky chodil a přesně jak říkal Matěj, určitě na střední škole jsem nebyl ten člověk, který by se zvládal všechno učit sám a pro mě to byl ohromný šok při tom přechodu na vysokou školu. Takže argumenty, že už jste dospělí a že byste to měli zvládnout v rámci samostudia, tak naprosto chápu, že jsou lichý. No, my trošičku tu maturitu jako svobodní taky vnímáme jako skoro zbytečnou překážku právě pro výkon některých těch zaměstnání typu hasič, policista a tak dále. Policista určitě dokáže být dobrý policista bez maturity, stejně tak hasič, takže vnímám, že udělení úřední maturity by všem lidem otevřelo cestu, aby se mohli do těchto profesí přihlásit. A to by mě určitě nevadilo, vysoké školy si to udělají sami, tak tam vnímám, že by si to taky nějakým způsobem přizpůsobili sami, takže překážka je teďka ten pan ministr, který říká, že by se to nestihlo, ale určitě by se to stihlo, kdyby byla vůle. No, dostali jsme se do poloviny dnešního vysílání. Předpokládáme, že si budeme povídat 2 hodiny. Vidím tady hodně zvednutých rukou, tak ty ruce si budu pamatovat, ale aby jsme trošku
trošku i tu páru odpustili, tak bychom ještě v polovině mohli dát nějaké hlasování. A mě zaujala ta myšlenka, co říkal Mádle, že se učí 1 až 2 hodiny denně, průměrně, to znamená 10 hodin za týden. Tak jestli bych mohl poprosit, protože tady máme přes 70 přihlášených, kdyby si maturanti zapnuli kameru, abychom viděli to hlasování, zajímalo by mě, kdo z vás se učí víc než 10 hodin týdně a kdo z vás míň, protože to mně přijde úplně šokující, že se někdo učí míň než 10 hodin týdně. Takže kdo se učí míň než 10 hodin týdně, tak prosím zvedněte ruku, ať máme nějaký přehled. Míň než 10 hodin týdně. Tak 3, 4, 5 zvednutých rukou. Ty bláho. A tady ti, co nemají zapnutý kamery, tak tady vidím strašně moc zvednutých rukou. To znamená, že to určitě nebude výjimka. Mádle myslel, že to bude výjimka na jeho škole, ale zdá se, že spíše to pravidlo, než by to byla výjimka. No, my budeme pokračovat dál v debatě. A ještě jednou to odlehčím, protože vás tu mám hodně. Kdo si do svobodné hospody vzal nějaký pití, kterým bych chtěl pozdravit ostatní diskutující? Tak já jsem nenašel klasický pivo, tady jsem měl 24, radši si vypiju jenom polovinu, ať se mi nezamotá jazyk. A řeknu i to, že na maturitním plese, když už jsme u toho, tak na maturitním plese skutečně ta pára se odpustila a potom, když jsem před maturitou měl nějaký projev, tak jsme tam nastupovali skoro jako rodina s těma učitelema a možná, že na nás byli trošku měkčí, když jsme se přece jenom vídali přes ten rok a nebylo to, že jsme se viděli jenom přes obrazovku. Ale z toho, jak si povídáme, tak přes obrazovku i ty emoce jsou z vás cítit. Dávám slovo Pepovi potom. Zbyněk, Lukolíno, Ladislav, Michal, Luboš a Honza. Tak Pepo, máš toho. Tak děkuju, Libore, slyšíš mě? Ano, slyšíme se. Tak já zdravím všechny maturantky, maturanty, co jsou tady. Děkuju ti, Libore, že jsi uspořádal toto téma maturit. Já jsem student nástavového studia podnikání, který je na 2 roky. Tudíž jsem byl ve škole jenom pár měsíců. Plus mám ještě poruchy učení, takže dysgrafie, dyskalkulie, takže mám tyhle ty problémy. A co se týče učení, tak záleží to opravdu na každém učiteli. Některý učí dobře, některý na to s prominutím kašle. A co se týče úředních maturit, já jsem to doposud vnímal tak, že my máme úplně jiný školství než třeba v Británii nebo ve Francii. Ale potom, co to udělalo Slovensko, který má úplně stejný školní systém jako my, oni tam mají taky CERMAT, sice se to nemenuje CERMAT, ale jinak, tak tam se zrušily první didaktické testy. Potom nic. A tady je právě zmínit to, jak se chová náš pan ministr školství, pan Robert Plaga. A bohužel teď už bývalý ministr školství Branislav Grling, který ho obdivuju za to, že to školství dělal úplně jinak než pan Plaga. Člověk, který se setkal se studentama a kterým se snažil pomoct. A já jsem pro úřední maturitu už z toho důvodu, že si to zasloužíme všichni. A ta úřední maturita je možnost si vybrat, kdo chce maturovat, a to bych přál těm, kteří jsou v těch diskuzích, kteří chodí do těch médií a říkají, že my chceme maturovat a kdo a prostě úřední maturita ne, tak ať ty si to udělají. A ty, kdo se prostě na to necítí, tak ať mají průměr známek. Já chci jít do práce, takže já na vysokou moc nepřemýšlím, ale myslím si, že v dubnu má být změna na ministerstvech, říkal Babiš.
A myslím si, že nejenom nad Blatným, ale i nad Plagou se stavují mračna. A nevím, jak to dopadne, ale myslím si, že opravdu netuším. A je škoda, že když jsem viděl, jak Gröhling oznamuje tu úřední maturitu a v tom, jak to říká, a potom byl v jedné debatě, kde obhajoval úřední maturity a kde řekl, že do budoucna by se měl udělat průměr plus nějaká obhajoba, já si myslím, že to je budoucnost maturit. A ještě bych zmínil nakonec závěrečné zkoušky učňů, protože já jsem původně vyučený prodavač a prostě učňové neměli praxi a to nevím, jak zvládnou. Jako to prostě se nedá. A chtěl bych zmínit, že Plaga, jak říká, že jenom některý část studentů chce úřední maturitu. Není to pravda. Úřední maturitu už chtějí iniciativy. Ne brzo, spravedlivá maturita a hlavně středoškolská unie. Takže si myslím, že je nás hodně. A přeju všem maturantům, ať to zvládnou, ať už jak to dopadne. Já věřím, že ještě nějaká šance tady je. A pokud by se měl změnit ministr, tak bych viděl, bohužel už to nevezme, já jsem s ním v kontaktu, Ondřej Kanina, jestli ho, Libore, znáš. A prostě hodně držme se všichni a přál bych si, aby jsme měli takového ministra, jaký ho měli na Slovensku. A doufám, že se tam vrátí zpátky na post ministra školství Branislav Gröhling. Děkuji, Libore. Pepo, děkuju. Já si myslím, že ta šance tady pořád je a my uděláme minimálně to, že tenhle ten záznam pošleme panu ministrovi, aby si ho prohlídnul. Nevím, jestli někdy s váma si takhle troufnu z očí do očí si ty věci vyříkávat a docela chápu, že to jméno, který si zmínil, to nechce přijmout, protože v této vládě upřímně, kdo by chtěl dělat ministra čehokoliv. Ta vláda společně zakázala chodit těm dětem do školy a ten ministr školství možná, že v nějakou dobu se třeba spouzel, ale teď už se určitě nevzpouzí a to, co tady slyším, tak vypadá, že ani nehledá způsoby, jakým způsobem to řešit. No, takže my to panu ministrovi minimálně pošlem, tohleto video, a možná, kdyby si ho nechtěl přehrát, tak mu ho tam před ministerstvo i dovezeme klidně z televizí, nebo mu to promítneme na tu omítku. Ale aby si to vyslechnul, protože tohle je určitě důležitý. Tak, Zbyňku, máš slovo. Dobrý večer. Já sice maturant poněkud postarší z roku 94, nicméně, protože jsem léta učil na vysoké škole, mám na to pohled, řekněme, z úhlu po. To je co po té maturitě a k čemu vlastně ta maturita byla a k čemu je a tak dál. Já když to poslouchám, v podstatě mě to jenom utvrzuje v názoru, že ten problém není COVID. Vůbec ne. Ten problém je totiž daleko hloub a COVID ho jenom odhalil. COVID odhalil to, že v podstatě neexistuje koncepce ukončení středoškolského vzdělání. Těch příčin je víc. Na jedné straně jsou boloňský kritéria, na druhé straně je úpadek vůbec zájmu o uzavřený středoškolský vzdělání. Tady pánové, co tady mluvili přede mnou, většinou jaksi mluvili o tom, že hodlají po maturitě pokračovat dál. Potom samozřejmě je ta otázka taková, jestli takováhle maturita má vlastně vůbec smysl. Já bych tady byl i trošku odvážný a řekl bych, že maturita na gymnáziu je víceméně přežitek. Jo? Ten gympl stačí mít prostě uzavřený, ono, co si budem povídat, ta maturita není nic jiného, než omlít to též už po 50. Tady někdo řekl, že je dobře, že zmizely slohy, prosím vás, není to dobře. Já jsem
já byl a stále jsem v kontaktu se studentama prvních ročníků vysokých škol, oni mají problém sformulovat myšlenku. Takže já si myslím, že tam vůbec ne. To, že to bylo hodnocené benevolentně, je jiná věc, ale je to zásadní, je to naprosto zásadní problém. Tam bych tedy nesouhlasil. Nicméně, vy tady říkáte, že budete nepřipraveni na přijímačky, nepřipraveni do prváků. Prosím vás, my jsme šli taky nepřipraveni do prváků. My jsme vůbec netušili, co nás čeká a ve velké většině, já teda zaplať pámu, jsem absolvoval Gimpl tehdy specializace 0-2, to je matematika, fyzika. Měli jsme 6 hodin matiky a 4 hodiny fyziky týdně. Tak a to na úrovni ve čtvrťáku už v podstatě vysokoškolský, takže já jsem tak překvapený nebyl. Ale moji kolegové, ať už na FELu nebo na VŠE, nebo potom v Liberci, se na to prostě tváří. To je něco, co neznám, to je něco, co neumím, pro Boha. Teď ta střední byla úplně k ničemu. No ona nebyla, ona byla v rámci obzoru té střední školy, to bylo samozřejmě důležitý, ale zase je to věc zastaralá, je to přežitek. Pokud někdo směřuje jednoznačně od 15 nebo eventuálně dokonce od 11 let na vysokou školu, a to je případ těch 8-letých gymplů, tak ta maturita je v podstatě něco, co ho posouvá stranou, co mu dává falešnou představu o ukončení vzdělání, který vlastně vůbec ukončený není. Někde mezi tím potom stojí ty odborné školy, někdejší průmyslovky, obchodní akademie a tak dál, kde se o tom dá mluvit případ od případu a pochopitelně školství učňovský s maturitou, kde ta maturita je zpravidla finální, ale taky ne vždycky. Jo. Prostě není to jednoznačná záležitost. SCIO testy udělá, odpuste mi ten výraz, cvičená opice. Ony totiž nejsou postavený na tom naučit se toho, co nejvíc, ale umět co nejvíc. Oni jsou dobrý, oni jsou špatně vykládaný. A zase moje zkušenost s prvákama, pokud jsem dal písemku, která byla postavená vysloveně naučte se, tak nebyl problém. Pokud byla postavená na zamyslete se, uveďte do souvislosti, tak byl problém vždycky. Dokonce jsem se setkal s názorem, že moje písemky se nedají udělat. No, pokud jste střední školu absolvovali tím, že jste se to naučili nazpaměť, tak potom samozřejmě, jo. Ale pokud jste projevili trochu vlastní iniciativy, tak opět nebyl to problém, jo. Celá ta věc je z vaší strany možná emotivní, protože, a teď já vás nechci snižovat, ale máte tu životní zkušenost přece jenom minimální. A vy to vidíte jako první ránu tohoto druhu, na kterou jste narazili. My jsme před 100 lety zažili válečný doktoráty. Za první světové války obdržel titul MUDr. Každej, kdo půl roku obhazoval mrtvoly. Byl to obrovský problém, o kterém se skoro neví, až někdy do roku 1925 prostě se hemžila praxe takzvanými lékaři, kteří neměli příslušné atestace a přesto sloužili a poškozovali lidem zdraví. Ale přežili jsme to, jo. Takže není to prostě taková rána. Vy to rozdejcháte, vy to prostě dáte. Jiná věc je, a to je ta poslední věc, která tady zazněla, a to je to, že se s váma o tom nikdo nebaví. S náma se o tom taky nikdo nebavil, ale my jsme studovali, řekněme, za situace normálnější, byť tedy porevoluční a mírně chaotický, ale přesto to, co předvádí vláda teď obecně, jo, že s váma nekomunikuje, no ona nekomunikuje s nikým, tato vláda se prostě s nikým nebaví, je to správní rada a ne vláda, je to prostě parta lidí, kteří za zavřenýma dveřma rozhodujou, protože k tomu mají mandát. Jo? A teda takhle, protože to můžou, ne protože na to mají mandát mají na jiný věci, ale můžou. A proto to dělají, protože je to jednoduchý, protože to jinak neumějí. To je samozřejmě neomlouvá. A jenom to vysvětlím, jsem tím chtěl, abyste se dostali do kontextu věcí, jo, nejste jediný, s kým se vláda nebaví, jo, vláda se nebaví s nikým.
No a konečně státní, nebo tedy respektive úřední maturita. Já si myslím, že to není dobrý východisko na pořád, ale je to východisko z určitý nouze. Jo? Je to věc, která v téhle podobě odhaluje nedostatky současného systému a smyslem by nemělo být vrátit se posléze k systému původnímu, který byl našponovaný k prasknutí. Ale k úvaze nad tím, zda tuhle věc prostě neudělat jinak. To ukončení toho středoškolského vzdělání. A velice bych se přimlouval za to, aby se tady přemýšlelo odděleně podle toho, jakou školu ten student studuje, jakou školu uzavírá a, jak říkám, na tom gymplu ta maturita v podstatě postrádá smysl. U těch odborných škol typu té obchodní akademie z odborného hlediska ano, z všeobecně vzdělávacího nepříliš. No a tam, kde by opravdu měla zůstat včetně závěrečných zkoušek, jsou ty učiliště a vůbec integrované školy a tak, kde to ten význam má. Jo. Takže nebojte se toho, že nebo nemyslete si, že je to problém, který najednou se objevil, ne, ten problém tady byl a ten problém nikdo neřešil jenom prostě proto, že se dal přetáhnout dalšího období. To jenom, abych vás uklidnil. Jo. No a... Zvinku, děkuju. Ještě přemýšlím, než se odmlčíš, když jsi říkal, že to zvládnou, že to společnost zvládla, když tady byli neatestovaní doktoři, chápu správně, že by společnost zvládla, kdyby byla úřední maturita, podle tebe? Určitě, určitě. Jako nemysleme si, že to je nějaká extrémně křehká situace. Jo? To jsme jenom vyděšený. No samozřejmě to bude bolet. Jo? Já taky neříkám, já to nehodnotím. Já nehodnotím situaci v žádném případě. Jo? Nemůžu říct, jestli to dobře nebo špatně. Jo? Já jenom říkám, že to bude bolet. A že by bylo by naprosto tragický, kdybychom si z toho neodnesli ponaučení. U téhle vlády už neočekávám, že si z čehokoliv vezme ponaučení. Oni tímhletím způsobem nejsou schopni uvažovat. Takže tam prostě nad nima lámu hůl. Ale my všichni, protože konec konců my jsme stát, jo? My ten stát generujeme ze sebe, tak my bychom si z toho měli vzít na příště ponaučení a vidět prostě to takováhle situace a tímhletím způsobem se řešit dá a jinak se zase řešit nedá. Jo? A to, co nám tady vláda předvádí, je prostě jeden kolaps za druhým vyvrcholený zhroucením sčítání lidu. Prostě já už ztrácím vůbec, a to už, dobře, to už jsou moje osobní věci, ztrácím jaksi víru v to, že tato vláda udělá něco, co se nezvrhne v parodii. Jo. Jo. Takže asi ať tak. Ať se dostane na maturanty. No, já ti nechci brát slovo, ale... Já jsem jenom chtěl uklidnit, jo, že prostě to není nic, co by jak si mělo to... Ano, ale hořkou pachuť to nechá, to je rozhodující. Zbinku, děkuju. My jsme byli velký obhájci návratu dětí do školy. Proběhla v lednu i demonstrace, která směřovala k tomu, aby se děti do školy vrátily a těch aktivit bylo víc. Ale zdá se, že teď už není čas na návrat do školy a teď bychom možná měli začít bojovat za ty úřední maturity, protože jsou to zřejmě jenom výmluvy, že to nejde. Lukolino, co si o tom myslíš? Krásný dobrý večer přeju všem a přísedícím a hlavně těm, co mají skleničku nějakou u sebe. Já jsem si zapisoval body, aby se z toho nestal myšmaš z toho mýho mluvení. Já bych asi začal s tím, že většině určitě souhlasím s panem Zbyňkem. Rád bych jako se trošičku povznesl na to, jako kdyby, jak to říct, praktickou hladinu, než spíš jako tu filozofickou. Já jsem student gymnázia Matyáše Lercha v Brně, což je jeden z těch prestižnějších, což samozřejmě nechci, aby to znělo blbě, ale je. Máme tam spoustu učitelů, kteří tam fakt primárně jsou kvůli tomu vzdělání, což vlastně věcně ti učitelé jsou, protože za ty peníze se to asi nějak moc nějak nedá dělat, než když člověk má prostě nějakou potřebu
předávat svoje vědomosti a edukovat mladší generaci. Tam jsou třeba učitelé, kteří si berou hodiny mimo rozvrh, nejsou za ně placení, jenom kvůli tomu třeba můj matikářský příklad, fanatik pure matiky, tak nás tahal v úterý v 7 ráno na 4. hodinu matiky, aby jsme měli o hodinu víc za týden, aby jsme se připravovali na povinnou maturitu z matematiky, nebo tam máme chemikáře, který je bývalý profesor na vysoké škole a ten má jaksi pocit, že furt na té vysoké škole je, takže jakým si způsobem tady tímhle tím aj učí. Takže já si myslím, že ta škola má ten status, že je prestižní, ne primárně kvůli tomu, že je těžká, ale primárně kvůli tomu, že fakt jako nabízí kvalitní vzdělání, což vlastně je to, proč já tam jsem. Já bych rád podotknul, že já už vlastně je 18, já už rok žiju s přítelkyní sám a chodím normálně do práce a s tou školou se to skloubit dá. Samozřejmě, že chápu, že ne všichni úplně jsou toho schopní, ale mě to jakýmsi způsobem tak jde. Jsem taky dyslektik, dysgrafik, vyřešil jsem to vlastně tady tyhle kombinace tady těch dvou jako v úzovkách poruch učení se projevují tak, že já škrabu strašným způsobem a když to pak po sobě mám jako přečíst, tak to vlastně taky mě úplně nešlo. A dost jsem se ve svých poznámkách ztrácel, takže jsem vyřešil tak, že jsem si o prázdninách vydělal na počítače, se kterým normálně pracuju. A teď k těm maturitám a vlastně jako spíš bych se zamyslel nad tím, co je smysl té maturity. A jak říkal Zbyněk, tak částečně to nějaký přežitek. Já třeba vnímám maturitu tak, že ne, spíš je to nějaká, jak to říct, samostatná velká zkouška, tak to spíš beru, že je to zakončení toho vzdělání tím způsobem, že je to jeden velký test, kdy vlastně se fakt projeví, ukáže to, že ten člověk jakým způsobem se, jako na, se fakt učil a vlastně v tom procesu učení na tu maturitu a jakýmsi způsobem ty vědomosti on si oživuje. Jo, já samozřejmě nejsem taky úplně nějaký plný student a nevěnuju tomu úplně jako šíleně moc, ale věřím, že to vzdělání nebo tu úroveň vzdělání mám dobrou jako primárně kvůli té škole, že třeba teďka fakt mám distanční výuku a fakt zhruba průměrně 4 hodiny denně mám. Samozřejmě ještě k tomu nějaký domácí úkol, který úplně ne tak plně plním, ale jak tady už říkali kluci přede mnou, asi se to nedá úplně popsat, ale ten život tady v tomhletom stavu z pohledu studenta, který vlastně ta distanční výuka jako dost, do kterého ta distanční výuka to zasahuje, jednak jde o tu motivaci nebo nějakou disciplínu, protože fakt učit se najednou v momentě, kdy učitelé třeba nevyžadují žádné ověření, třeba jako u mě, mě stačí vlastně napsat test a spousta učitelů nechce, abych jim jako zápisky ne, ale třeba nevyžaduje ani žádný jako domácí úkoly plnit, jo. Ze zeměpisu chce, abych vyplňoval slepý mapy, což je vlastně jenom primárně žrout času, jako když tam mám psát firmy různý a tak, tak mě to přijde trošičku zcestný někde, ale aspoň nějak se to udržuje, což vlastně, když jsme v té škole, tak jako nalejme si čistýho vína, stejně jako ti profesoři stejně od těch žáků, jako kdyby tu aktivitu vyžadujou, a úplně nenechávají jako si dělat, co chcou, což vlastně případ tady takhle, že ti učitelé úplně tu disciplínu nevyžadujou. Já úplně nevím, jak se na to dá na nás dá pohlížet, jestli jsme dospělí nebo studenti, to si asi nedovolím jako říct, že nebo se na to odkazovat, že mě ještě nikdo nemůže vnímat jako dospělýho nebo oni mít stejné požadavky. Ale jo, to učení při té distanční výuce prostě je fakt náročnější, nebo minimálně pro mě, a co jsem tak slyšel, tak určitě pro víc tady jako děcek. Já si myslím, že ten zásadní problém, pokud děcka chcou jít na vysokou školu, což si myslím, že ve většině případů chcou, tak spíš než ta maturita, která vlastně slouží jako nějaká obhajoba svých znalostí vlastně získaných studiem na střední škole nebo gymnáziu, tak si spíš myslím, že je větší problém třeba příprava na vysokou školu. Já teda asi nemám nic jako zásadního, jak chci jít na podnikatelsko-hospodářskou fakultu na MUNI, na bakalářský studium a potom přemýšlím ještě o magisterském studiu na VŠE, taky podnikatelka, takže tam asi ty nároky nejsou tak šílený jako třeba na medicíně, což vlastně studium je přítelkyně, která
je taky vlastně maturantka a ta studuje zdravotní školu, takže ani ne gymnázium, takže vlastně na to má prakticky nový jako zaměření, protože biologii a fyziku má jeden rok a chemii má dva roky, takže myslím si, že pro ní to třeba bude mnohem jako obtížnější, ale našla si nějaký kurzy a fakt se na to doma učí, našla si maturitní otázky, našla si profilové zkoušky nebo jako profilové testy vlastně na vysoké školy a edukuje se a myslím si, že docela úspěšně. A jak tady bylo řečeno ještě, tak co se týče nestátní maturity, že každá škola má to známkování jinak a některé to známkování by mohlo být jako ovlivněné tou školou, to znamená, že někdy by to známkování mohlo být lehčí, někdy zase by mohlo být jako těžší. Tak já jsem, pro nic se mě naběhlo, tak bylo to, když já jsem šel vlastně ze základní školy na gymnázium, tak u těch přijímacích zkoušek se taky nalíželo na to známkování a stejný problém je vlastně jako s přechodnou základní školu na střední. Jo? Tam se to možná projevuje ještě víc, protože základní školy vlastně tam si myslím, že se to lídá mnohem méně. A třeba já jsem si vybral i gymnázium Matyáše Lercha, ještě jsem měl Jarošku, kam jsem se dostal na odvolání, ale na to gymnázium Matyáše Lercha jsem šel primárně kvůli tomu, že pan ředitel Kovač říká, že právě tady kvůli tomuhle v úzovkách, tady kvůli téhletý nespravedlnosti úplně nechce dávat body za známky, takže jsou primární ty zkoušky. Já si myslím, že ta maturita je docela důležitá, aby se dělala, protože jak si opravdu rozděluje, nebo vlastně ona jakoby specifikuje, kdo opravdu jako kdyby ne, že si to vzdělání zaslouží, a kdo opravdu jako si tím vzděláním nějakým prošel a něco si to odnáší a kdo naopak ne. A třeba pro firmy, které jako kdyby mají požadavku maturity, tak to znamená, že vlastně ten borec nebo ten člověk má jako kdyby o něco víc, jo, a jako ví, že od něho můžou očekávat o něco víc. A takže já jsem částečně proto, aby se ty maturity dělaly, zároveň opravdu ta úroveň toho vzdělání nebo jak se k nám to vzdělání dostává, samozřejmě to jako zpracujeme potom i na nás, ale to, jakým způsobem se k nám to vzdělání dostává teďka v době té distanční výuce, tak to si myslím, že je úplně jako šílený. Když tady jsou fakt borci, co mají pod 10 hodin, což mají pod 10 hodin vlastně týdně, což je jako úplně jako selhání totální jako edukačního systému, aspoň za mě, protože to nevidím jako reálně nějaký jako extrémní smysl, tak si myslím, že určitě by to mohlo být nějak zmírněný a třeba mě napadlo řešení, že by se mohla dávat maturita opravdu z průměru. A pak je tam problém ten, že ten průměr se nedá vytvořit před tou koronakrizí, protože samozřejmě lidi mají up and downs a někdy se učí víc, někdy míň. A z té koronakrize úplně nevím, jestli to jako ty známky jsou úplně odpovídající. Na druhou stranu třeba by se ty známky daly udělat tak, že ti, co mají 5-4, tak prostě tady někdo něco pustil. No a já spíš, to bylo tak jediné, co mě napadlo při tom, když jsem to poslouchal. Každopádně, jestli má někdo nějaké otázky, tak je milé rád odpovím, ale toto je asi za mě všechno. Děkuju. Děkuju, jsem rád, že tu je strašně pestrá škála těch lidí, kteří teď řeší maturitu. Těch pohledů je určitě hodně a těch nespravedlností určitě vznikne hodně, ať už se vybere jakýkoliv řešení. Takže jsem strašně rád, že si to tady říkáme. No a napadá mě, my jsme strana, která říká, že bez práce nemají být koláče, ale ve chvíli, kdy stát zavřel podniky, tak taky souhlasíme s tím, že ty peníze dostávají. To znamená, ve chvíli, kdy byly zavřené školy, tak tohleto přísloví typu bez maturity nemůžete jít na vysokou školu, nebo nevím, jak bych to jinak přirovnal, bez práce nejsou koláče, tak opět tam je asi prostor pro to říci, že tentokrát to asi nemůžeme brát tak doslova. No. Tak nevím, jestli s tím, Kolíno, souhlasíš teda, že by ta úřední maturita skutečně vyřešila možná dost problémů, který bez tak vzniknou a ta nespravedlnost tady bude minimálně s tím Slovenskem.
Já, jestli si můžu ještě vyjádřit, teda, já si myslím, že právě spíš je to problém toho, jak se na tu maturitu nahlíží, protože já si určitě nemyslím, že to je něco jako zásadního pro to, aby se šlo na tu vysokou školu, spíš v momentě, kdy se někdo jako edukuje na vysokou školu, tak ta maturita je spíš jenom taková, jak to říct, jo, jenom takový retarder vlastně, kdy vlastně se musí učit na něco navíc, ale neměl by to být úplně jako problém v momentě, kdy fakt člověk chce jít na tu vysokou. A samozřejmě ty volitelné předměty si volí podle toho, na jakou vysokou školu chce jít. A spíš si myslím, když člověk ukončí vlastně své vzdělání střední školu nebo gymnáziem, kdy vlastně ta maturita je jako kdyby to nejvíc, čeho on dosáhne, tak v ten moment je to jakési ověření jako kdyby toho, co se to člověka dá čekat nebo ne. A myslím si, že teďka to v tuhle tu dobu to úplně není relevantní dávat jako pohlížet na maturitu tady u těchto ročníků, jestli je rozhodující nebo ne. Spíš bych to viděl na nějaký jiný faktor ověření jako těch vědomostí nebo znalostí nebo inteligence a vědomosti úplně nejsou to stejné, ale měl by se, nebo mohl by se vymyslet třeba nějaký způsob jiný, nebo firmy asi z těchto ročníků si budou potřebovat ověřit a jako kdyby znalosti těch lidí nějakým jiným způsobem, nebo schopnosti těch lidí, což je prostě blbý, no. Jako spíš jsem shrnul, jak ty maturity, nebo spíš na ty maturity by se nemělo úplně pohlížet, když jde člověk na vysokou školu jako na něco zásadního, ale jistá nespravedlnost oproti ostatním ročníku tam určitě je a sám jako student, byť teda to studium zvládám úplně v pohodě, bez nějakého jako extrémního učení, vlastně s minimálním jako učením, tak musím říct, že mě se to dotýká asi míň, ale jako šílenou nespravedlnost tam jako vidím. A tím, že já vlastně žiju s přítelkyní, tak mě se po té mentální stránce vlastně to dotýká úplně minimálně, protože já jsem se svým psychickým zdravím, nebo jsem docela vyrovnaný takhle, protože ten sociální kontakt mám, ale jo, myslím si, že je to určitě nefér, no. Ta distanční výuka je fakt něco šíleného a ty vědomosti prostě nepředá určitě tak kvalitně a vlastně úplně minimálně oproti prezenční. Líbilo se mi to srovnání k retardéru. Možná někdo by to přirovnal k závoře v tuhle tu chvíli spíš než k retardéru. Každopádně děkuji za ten příspěvek. A jestli ještě něco máš, určitě můžeš a pak bychom měli Ladislava dalšího v pořadí. Já bych, jak říkám, byl strašně rád, kdybyste se na něco ptali, protože já úplně jsem se to nějak nepřipravoval a spíš jako reaguju na podněty, které jsem získal v průběhu tady této jako diskuze. A kdyby byly nějaké dotazy, tak strašně rád budu na ně odpovídat a diskutovat a nejenom mít jako monolog. Děkuju. No možná se na ty dotazy dostane, nicméně já už vidím, že teď určitě nestihneme odbavit všechny, kteří se hlásí do těch 10 hodin, takže si tu určitě budeme povídat díl. Kdo bude potřebovat po 10. jít spát, tak samozřejmě může, ale já vidím, že tady těch zájemců, kteří by chtěli k tomu něco říct, je hodně, takže určitě tu diskuzi neutneme a budeme v ní pokračovat, dokud to bude mít smysl. A samozřejmě navzájem se můžete i bavit, takže si budete dávat otázky. Nicméně teďka dám slovo Ladislavovi, ať už chce navázat na cokoliv, může říct cokoliv, co mu leží na srdci. Já ti děkuju za slovo a já chci začít trošku netradičně, protože moc tady nebylo jako to srovnání s minulým rokem, kdy vlastně byli třeba maturanti měsíc bez výuky. A tam vlastně dostali 10 minut k didaktickému testu z češtiny a angličtiny a nebo 15 minut k matematice a to třeba nebylo vůbec prezentovaný, ale vlastně veškeré jako úpravy, které představil pan Plaga předtím, než začali studenti tlačit, tak byly vlastně z minulého roku a nějak se s tím jako nemazalo. Takže to je takové jako porovnání toho, jak pan Plaga vlastně tady tu situaci celou řešil, až když fakt začal prostě tlačit ty studenti, když začal tlačit pan premiér Babiš, tak se to nějako změnilo a máme tady, že teda úřední maturity pro některý, co odpracovali tam 160 hodin dobrovolně, dobrý, beru, ale zase je v tom zase malý háček, který zase nevyjádřil jako veřejně, ale dal to jenom do poznámky, že jsou to jenom pro studenty zdravotních škol a sociálních,
Takže vlastně tamhle na nějaký lidi, kteří prostě fakt jsou, nevím, třeba na té IT škole a prostě pomáhají v terénu, tak na ně se prostě nedostane. Což mi přijde úplně trošku, že když už jako chtějí tu studentskou práci, takže prostě by už to mělo být odměněné všechno najednou. A teďka, když jsme vlastně ten rok bez té výuky, tak vlastně i je tam prostě ten psychický nátlak na ty studenty. Já jsem to pocituju, jako nedávno jsem se stěhoval s přítelkyní, takže tam byl velký psychický nátlak, když do toho ještě byla škola, k tomu práce, peníze, všechno. Vidím to, jak vlastně jak jsou na tom učitelé, kteří to se to snaží nějak řešit, kteří se snaží jako být kolikrát oporou, třeba aspoň teda na mý škole. U ostatních nevím, jak to je, ale většinou teda se najdou alespoň 2-3 učitelé, kteří se nějak snaží. Jediný, co mě trošku mrzí teda ještě dál, je, že ministerstvo školství je prý v kontaktu s řediteli škol a jejich zástupci, jako školských asociací, a oni vlastně neodráží žádnou potřebu studentů. Jako je to jejich osobní názor a vlastně je jim úplně jedno, co se týká studentů z 90% případů. Dále vlastně jsme jediná země v Evropě, která má nejdéle vlastně žáky jako mimo školy. A taky prostě všude jinde to opravdu není problém. Mluví se tady o devalvaci vzdělání, což je ve srovnání tamhle s Británií, Norskem, Irskem, Slovenskem, Indií, Kanadou, Spojenými s Arabskými s Emiráty, Rakouskem a takovýma zeměma, který to dali úředně nebo odpustili některé zkoušky. Vlastně oni na to nikdy ani nepomysleli, že by to tak bylo. A je to jenom tady v České republice, si to bere jako devalvace vzdělání. A pro mě, jakožto pro ajťáka, který já mám i zdravotní problémy, k tomu se pak dostanu taky, a pro mě jako pro ajťáka vlastně maturita je jenom něco jako papír, který mi ukončí studium, protože ho požaduju jako v práci, že požaduju ten doklad. A to je vlastně všechno, o čem ta maturita je. Potom je ještě na vysokou školu, ale tam dávají body jenom za ty známky, takže když se člověk učí a tu maturitu získá, tak ví. A dál se chci vyjádřit k tomu, že k maturitě jdou teda studenti, kteří prospěli v prvním poletí. Kdo neprospěl v prvním poletí, tak vlastně si musí udělat opravnou zkoušku anebo do klasifikaci. Minulý rok v prvním poletí vlastně jsme byli asi, dejme tomu, září, říjen, maximálně 3 měsíce ve škole. Dejme tomu, za tu dobu se psali písemky, zkoušelo se, dělali se poznámky jako z toho, co jsme se naučili minulý rok. Já jsem zdravotně indisponován, já jsem v rizikové kategorii a doktor mi nařídil, abych byl prostě, psal i v škole, abych byl doma. Na distanční výuce setrval, poprosil jsem naše učitele vlastně o nějaký jako zdrojové informace, které, co se teďka probírají, aby jsem se já sám naučil. Bohužel dostal jsem třeba učivo až po 14 dnech. Takže já jsem neměl jako žádný způsob, jak nazbírat známky, protože neposílali ani úkoly a ty ani nehodnotili. To se začalo dělat až ve druhém poletí, kdy prostě kompletně jako se vědělo, že už se jako do té školy nejspíš nevrátí. A aby se teda ukončilo nějak to druhý pololetí. Jinak to první pololetí, jelikož s tím nikdo nepočítal, tak já, jelikož jsem nemohl nabrat tady tím způsobem známky, tak jsem dostal asi 7 nebo 8 neklasifikací a musím udělat 8 zkoušek, aby jsem vůbec byl jako připuštěný k maturitě, což je podle mě úplně na hlavu a ještě to oznámil vlastně po konci prvního pololetí. To je prostě taky úplně na hlavu, že to je prostě nepřípustný jako oznámit něco, co se týká prvního pololetí po prvním pololetí. Potom vím, že Plaga dával nějaké jako ankety, které vlastně nějakým způsobem jako měli rozhodnout, jak by si to určitě jako ty studenti přáli. Absolutně na mě dlabal, prostě nezajímalo ani petice, ani čísla, prostě tohle to úplně všechno vypustil a udělal si to zase podle sebe. Dál tam je, že někteří studenti nemají vhodné podmínky pro distanční výuku a nemají potřebné jako vzdělání, jako plnohodnoté vzdělání na té distanční výuce, protože prostě se nemůžou připojit, padá jim internet, mají slabý internet, dělí se v rodině prostě o počítače a takový. Což je další, prostě pan Plaga si podle mě myslí, že to všude jako funguje dostatečně, ale není to tak. A dál vlastně pan Plaga vyvrátil i možnost plošného opakování ročníků, protože na to nejsou kapacity a je tudíž nová možnost doplnění prezenční výuky. Vlastně udělal připravuje 3letý plán doučování zameškané látky pro nižší ročníky, ale jako připadá mi, že maturanti teda vše znají a vše umí a nic nezameškal. Jo. Je to prostě takový, je to zvláštní a k tomu ještě potom, když teda by se dala ta úřední, že prostě, když jsou ty dobrovolné zkoušky už,
hoci ústní, tak vysoké školy se k tomu vyjádřily tak, že když bude úřední maturita, tak se budou dělat zkoušky navíc. Ale když dostanou vlastně, když se nebudou dělat ty ústní, jako jenom dobrovolně, tak na to nebudou brát ani ohled. To je prostě jedno s druhým a kolikrát si i pro, jako protiřečí ty lidi, což mě trošku, no, hlava nebere, no, takže to je asi tak můj názor a jsem pro úřední maturitu z důvodu, že vidím takhle z pohledu studenta, jak náročné to je, jak pro studenty i učitele, prostě v naší třídě vidím lidi, prostě, kteří měli jedničky, dvojky a prostě psychicky je to zdeptalo natolik, že prostě propadli a mají tři trojky, čtyřky, tamhle někdo měl i pětku, dělá teďka opravku. Jsou tu skupiny studentů, který situace neumožnila prostě plnohodnoté vzdělání, distanční výuka prostě není plnohodnotá, sám Plaga to řekl, že ji nikdy nenahradí a stejně jako si stojí za tím, že teďka budou maturity, protože přece všechno umějí, všechno měli by se učit sami. V České republice je přes kolik? Dejme tomu 12-13 škol a něco přes 300 gymnázií jsem koukal. Nějaké asociace, která jsou složené převážně z ředitelů, někdy konce ze základních škol, kterých se to teda vůbec netýká, a oni s tím nesouhlasí a vlastně to nemění nic na tom, že úřední maturita má podporu jak rodičů, maturantů z minulých roků, učitelů, kolik některých ředitelů dokonce a vlastně hlavně těch maturitních ročníků, který prostě jsou na tom psychicky nejhůř. Těch 10 minut a 15 minut dobrý, jako dá se to, ale prostě není to dostatečný, prostě nenahradí to těch 8 měsíců, 9 měsíců prostě toho studia. Kroky ministerstva školství prostě nejsou dostatečný podle mě a je to nefér. To je asi ode mě tak všechno. Láďo, děkuju, že to zaznělo i od tebe. Posuneme se dál. Teďka dalšího v pořadí vidím Michala, potom Luboš a Honza. Přemýšlím, jestli Honza je ten, co kritizoval tak prudce toho Plagu v komentářích, tak určitě, jestli to je ten stejný Honza, tak ať nešetří tím, protože ne všichni stíhají číst to, co probíhá v chatu a určitě i vy, kteří tady chatujete, tak se klidně neváhejte přihlásit, nestýďte se a řekněte to nahlas, protože ten záznam, který předávat ministru, tak bude právě z toho videa a nebude z chatu, takže klidně to řekněte pěkně z plná hrdla. Michale, máš slovo. Takže já jsem student nástavby, jsem vyučený pekař a můj nejhorší problém je didaktické testy. Za poslední rok já maturuju z matematiky a matiku jsem měl za poslední rok asi tak 4x. U praktické zkoušky mám výhodu, že ji nemusíme obhajovat, že jsme ji mohli jenom poslat. A oni si ji zhodnotí a sami. To je asi vše. Nevím, co k tomu dál říct. Děkuju. Jsem rád, že se hlásí opravdu široký spektrum lidí, kteří k tomu mají co říct. Tak děkuju, Michale, že jsi to řekl i z pohledu tvého a tvého učebního oboru. Tak a teď máme Honzu. Ne, ještě Luboše. Luboše a potom Honzu. Tak, Luboši. Tak, ahoj, děkuju za slovo. Já to tady poslouchám celou tu dobu a nevím, jestli je mi z toho víc smutno, nebo jestli mě víc jímá vztek nad tím, že prostě nefunguje vůbec nic. I když bychom na tom asi měli být zvyklí, že to, do čeho se vrtá stát, prostě nefunguje. Nefunguje zdravotnictví v covidu, tak nás nemůže překvapovat, že nefunguje školství v covidu. Já mám jenom asi krátkou poznámku k tomu, jak tu maturitu v podstatě řešit. Mně to připadá, že takový to rozhodování, jestli teda úřední maturita, nebo jet v tom původním režimu, pokusit se nějak ten režim tý, řekněme, klasický státní maturity nějak ho napasovat na tu současnou situaci, tak to je asi jako, jestli si uříznout pravou anebo levou ruku. Protože je tady obrovská masa prostě studentů, kteří
si zaplatili ze svých daní nebo jejich rodiče si zaplatili z daní určitou službu, nebo případně maturanti budou ze svých daní tu službu splácet a oni tu službu v podstatě nedostávají. Dostávají tu službu značným způsobem znehodnocenou a to samotné provedení té maturity na tom vlastně nemění v zásadě nic. Jako já chápu, že maturant, pro kterého je ta maturita v podstatě pouze jakýmsi přestupním stavem, přestupním dokumentem na cestě za vyšším vzděláním, tak tam samozřejmě je daleko větší míra té vůle spokojit se s tou úřednickou maturitou. A čím víc praxe na té škole je, tím ta hodnota toho, ta hodnota té úřední maturity v podstatě klesá, protože i když máte ten papír, tak vy jste nedostali obrovské množství znalostí a dovedností, které jste měli během té školní docházky, během toho vzdělání získat a nemáte ho. A minimálně u těch oborů, které jsou hodně zaměřený na praxi, tak se počítá s tím, že i to vyšší vzdělání, ať už to je vyšší škola, nebo ať je to vysoká škola, tak počítá s tím, že se navazuje na to, co jste se naučili na střední škole a ta maturita to nějakým způsobem prostě uzavřela, ale vy ty znalosti máte a máte je dál prostě prohlubovat nějakou specializací, ale vy ty znalosti nebudete mít, takže na té vysoké škole budete fungovat špatně, anebo si budete muset nějakým samostudiem tu praxi doplnit, což v některých oborech, jak tady zaznělo na začátku, střelba, sebeobrana a tak podobně, půjde dost špatně. Takže já bohužel pro tu situaci, právě proto, že se do toho plete stát a že stát tady centrálně řídí vzdělání, tak nevidím žádné pozitivní řešení. A asi jediná pozitivní myšlenka, co tady už řekl pan kolega Hubinka, že v podstatě každá ta generace, která se setká s takovouhle extrémní situací, tak se s tím nějakým způsobem prostě srovná a ten život jde dál a nakonec to možná bude ku prospěchu, protože jste si prošli určitou extrémní situací, která vás, a jsem si tím jistý, do značné míry zocelí a je to taková zkouška, je to taková lekce z toho, jak ten systém funguje. A možná to pozitivum, který bychom si z toho asi mohli vzít, a já jsem maturoval před 20 lety, takže mě se to samozřejmě netýká a neumím si představit, jestli bych to dneska zvládnul prostě dobře, anebo špatně, nebo s nějakými psychickými potížemi, protože samozřejmě i ta úroveň té maturity, té zkoušky byla tehdy úplně jiná, než je teď. Ale možná bychom se měli zamyslet právě nad tím, jestli má smysl, aby nám tady vzdělání na všech úrovních centrálně řídil stát a přikazoval, jakou formu toho produktu máme dostat. Zvlášť, když vidíme, že všechny obory, které fungují na nějaký svobodné bázi, tak fungují dobře a dokážou se vyrovnat i s tou situací, kterou tady máme teď. Zatímco ty obory a ty oblasti, které jsou centrálně řízené, tak prostě nefungují. Takže možná z toho bychom si to poučení mohli vzít a to je taková maturita, no. Možná trochu. To je asi všechno. Já si myslím, že nemá smysl to dál rozvádět a příspěvky dalších maturantů budou určitě důležitější. Dík. Luboši, děkuju. Zmiňoval jsi, že to může být střelba do levé nebo do pravé nohy, tak za mě jako za člověka, který hraje fotbal, přeci jenom dovedu si říct, jestli je lepší střelit se do pravé nebo do levé nohy. A i v tomhletom případě bych si troufal říct, že existuje jedno lepší řešení, byť není dokonalý. To dokonalé řešení by spočívalo v tom, že by mohli studenti chodit do školy tak, jak všechny předchozí generace byly zvyklí, ale teď pořád ta možnost je střelit se do pravé nebo do levé. Takže doufám, že ta střelba pro všechny praváky bude do levé a pro všechny leváky do pravé. Honzo, už na tebe vyšla řada. Jo, tak já vás všichni zdravím. Já jsem teda maturant, jsem na umělecké škole a musím říct, že jakoby výuku máme normálně
každý den, s tím, že kolikrát je vyloženě jako od 8 hodin do 4 hodin a během toho třeba máme kolikrát hodinový pauzy s tím, že vlastně ta jedna hodina není, takže nám tam vznikají hodinový pauzy, který nemáme třeba čím vyplnit, nebo naopak děláme práci, kterou jsme dostali odinut a pak nám třeba na konci toho dne z toho předmětu zaslali úkol, který jsme dělali ještě jakoby v rámci po té škole. Takže to znamenalo třeba, že jsem strávil od 8 hodin do nějakých 8 večer do 9 u počítače skoro každý den v týdnu. A ještě k tomu dělám maturitní projekt, na kterém teda jako pracuju převážně jako o víkendech. Takže jako dokážete si asi představit, že není moc příjemný. Jsme do 8 hodin u počítače dělat něco a pak ještě o víkendech dělat na dalším maturitním projektu a přijít tak o všechnu volnou zábavu a různé jako rozptýlení. To si myslím, že byl asi jakoby takový největší problém během té distanční výuky pro mě. Zároveň i to, že jsme měli hodiny, které se různě sekaly, kolikrát ani učitelé neměli kvalitní připojení, takže jsme fakt vložně slyšeli jenom šum z celého toho. Takže za mě asi jakoby distanční výuka pro mě byla šílená v tomto ohledu. A zároveň teďka řeším situaci ohledně přijímaček, kdy, jak se hlásím na umělecké obory na vysokou, tak bývají přijímačky obvykle už v lednu. Jenomže kvůli tady té situaci se přijímačky posilovají a tak mě teďka, dneska mě došel mail ohledně úkolu na vysokou školu. Mám tam 4 úkoly, které jsou příšerně těžké a mám na to jenom 14 dnů. Zároveň k tomu ještě dělám pak další 4 přijímačky na další jiné školy. K tomu se musím připravovat na všechny maturitní zkoušky a dělat další domácí úkoly a takhle, což mně přijde dost jako náročný. A kdyby to prostě bylo za normálního režimu, tak už dávno mám po těch jedných přijímačkách a měl bych prostě o starosti mín, zatímco teď se to prostě všechno nakloubilo na sebe. A zároveň ještě poslední problém jakoby u těch maturit, co vidím, je, že sice je pěkný, že nám už teďka dali termíny, kdy budou didaktáky a kdy budou jako kdyby profilové části a praktické části, jenomže kdo nám slíbí, že v tom daném termínu to bude. Jsme na konci dubna a ještě stále jsme v nouzovém stavu. Stále nikdo ze studentů se nevrátil do škol a obávám se, že nikdo není zvědavý na to, aby jsme maturity dělali o prázdninách, když spousta studentů, co jsou na středních školách, jsou zároveň i vedoucími na táborech, vedoucími na skautských táborech a tak různě. Takže rozhodně si myslím, že protahovat to díl jak přes ten červen není jako ideální pro nikoho. A co mě ještě dál vadí, je komunikace ministra Plagy, který nekomunikuje se studenty a málo prostě veřejně říká, co se děje, nebo jaký jsou plány do budoucna. A mrzí mě, že nepředstavil jakoby plány, co bude, když se nestihne tento termín, co přijde a tak. Za mě to je teda asi všechno. Děkuji za pozornost. Děkuji. Přemýšlím nad tím, když tady byla zmínka o těch maturitách, že se možná budou posouvat nebo jakým způsobem budou probíhat a předtím už Luboš říkal, že vlastně to, že se do toho míchá stát a centrálně rozhoduje za všechny, to znamená prvně centrálně za všechny rozhodnu, že bude zavřeno, teďka centrálně za všechny rozhodne, že maturita musí být, nemusí být, jaká má být, tak mě to připomíná, že některý zaměstnavatelé, tak jak jsme se o tom bavili, spíš než na maturitu, se ptají, jestli člověk má zbrojní průkaz. A já jsem to nechápal, ale je to proto, že při tom, kdy se dělá zkouška a kdy se získává zbrojní průkaz, tak se musí otestovat velké množství věcí a musí být i dokument o nějaké lékařské způsobilosti. A někteří zaměstnavatelé vnímají, že to je možná větší test než maturita a že se tam hodnotí i více kritérií, ať už od nějaké disciplíny a další zodpovědnosti, takže pro ně možná i tohleto je nějaké kritérium. Takže nechme to na těch zaměstnavatelích, jestli budou na ty maturanty pohlížet nějak jinak, když dostanou
úřední maturitu, bez tak si myslím, že oni si své zaměstnance vybírají podle jiného kritéria. A nenuťme všechny se podřídit zase nějakému dalšímu škodlivému centrálnímu nařízení. No. Za mě teda v tomhletom případě už ta škoda je za náma a teďka jde jen o to, aby byla co nejmenší. Přihlášený je Dominik. Dominik, předpokládám, bude mít opět problém s videem, ale kdyby náhodou Dominiku si mohl, tak se nám zjev do kamery. Jo, já všechny zdravím a příště, jestli na to nezapomenu, tak se připojím z počítače a zjevím se, i když není úplně o co stát, protože nevypadám tak atraktivně jak ty, takže asi bez toho vydrží všichni, bez toho, aby mě viděli. Když tak si mě můžou najít někde na sociálních sítích, kdyby bez toho nevydrželi. Já teda nejsem maturant, ale taky jsem ze svobodných. Maturitu jsem dělal 2013, což je relativně nedávno, ale přece jenom nějaký odstup tam je. Asi jsem jako stejný ročník jak Libor, takže taky od vás nemám úplně daleko. A já opravdu si myslím, když už teda musíme vybrat to špatné řešení, který teda musí se vybrat, když už nenastalo to dobré řešení, že by teda se ty maturanti včas do škol vrátili, tak si myslím, že prostě ta úřední maturita hold jako umožnění té úřední maturity těm, který chtějí touhle cestou, je prostě jako férová a jediná vlastně taková schůdná varianta, protože vám prostě jako maturantům byla prakticky znemožněná příprava, pokud nejste na nějaký opravdu jako škole, kde jako hodně se tomu ty učitelé věnujou a i tak, když se tomu věnujou, tak pořád to není prostě to, co je ta prezenční výuka. A jak tady říkal Matěj na začátku, ohledně toho, že najednou teda ten stát se vymlouvá, že jste všichni dospělí a máte si to naučit sami, tak já jako třeba takhle jako nastavený byl, jako asi v maturitním ročníku. A já jako už jako třeba od 15 už mě štvalo prostě chodit do školy a říkal jsem si, že jako kdyby to bylo na střední škole už ten vysokoškolský model studia, tak by to bylo super. Ale jako naprosto souhlasím s tím, že prostě ve chvíli, kdy to tak není a nepřipravuje na to nikdo ty lidi, že to tak má být, a pak je do toho hodí, tak prostě je to smutný. A pak ještě, co mě jako zaráží občas od lidí třeba v mém věku, nebo třeba o trošku mladších, o trošku starších, co tu maturitu už mají za sebou, ale za svodní není tak dlouho a třeba jako blíž za sebou mají státnice na vejšce, který jsou ještě jako trochu těžší určitě. A oni teda jako říkají, proč bychom měli dávat jako kontumačně tu maturitu, když jako státnice jaký rušit nebudem, že jo. A na to je podle mě jako dost silný argument, že na spousta prestižních západních univerzit, který jsou jako prestiží prostě i vejš než Univerzita Karlova, natož jakákoliv jiná univerzita tady u nás, tak nic jako státnice není. A v Česku asi jako na Slovensku a v celém tom postkomunistickém bloku je prostě strašná posedlost tím jako jedním testováním jako, nebo velkýma okamžikama testování, že teda máme zakončený tou maturitou, pak jsou ty státnice, teďka ještě jako mladším dětem tam přidali nějaký ty úchylný testy já nevím, jestli v pátý nebo v devátý třídě nebo ve obojích nebo možná i v sedmý a je to prostě úplně šílený. A myslím si, že pokud někdo prošel střední školou, tak do velké míry už osvědčil, že nějaký znalosti má, jinak by prostě propad, když ne v prváku, tak ve druháku nebo ve třetíku, případně teď, i kdyby, když opravdu by osvědčil, že vůbec nic neumí, tak jako chápu, že tu školu nezakončí, ale v případě standardních studentů, což
vy tak nějak všichni budete, tak si myslím, že jako není důvod vám to nedat, jo. I tady jako se projevujete všichni, kdo jste v té diskuzi byli, prostě jako rozumní lidi, který jako nevidím důvod, proč by nemohli mít středoškolské vzdělání. A jako zaujala mě slečna, ona už tady asi není, co na začátku mluvila o té bezpečnostně právním oboru, tak já jako jsem právník i jako praktikující teďka a nějaký jako úřední úkon z místa rekognice nebo o čem to mluvila, bych taky nebyl schopný jako sepsat, jo, takže to může být úplně v klidu. A samozřejmě chápu, že střelecká příprava, tyhle ty věci jako hold, se musí dělat prezenčně jako někde, kde jsou k tomu podmínky, nikoliv po internetu. A nehlásil jsem se teda v té úvodní anketě Liborový, jestli ta úřední maturita bude nebo nebude, protože i ze svojí profesní praxe teďka prostě jsem se naučil, že už se vůbec nedá typovat, co ta vláda udělá, protože je to jako jeden nesmysl za druhým a do toho občas i něco, co třeba smysl dává, ale bohužel toho moc není. Ale hlavně je to prostě jako všechno pátý přes devátý, strašně se to mění, takže si netroufám typovat. Každopádně všem vám přeju, koho z vás bude čekat ta maturita, aby se vám zadařilo, abyste maturitu získali, ať už teda kontumačně nebo reálně, a doufám, že i ty pedagogové budou vnímat to, že tyhle ty podmínky prostě nejsou normální a že by to měli ne úplně vypustit, ale bejt o hodně mírnější. A určitě se těším i na příspěvky další z vás a děkuju Liborovi za slovo a mějte se všichni fajn. Dominiku, díky. Řekl si jednu strašně důležitou myšlenku, která už tu zazněla možná předtím, ale myslím, že je potřeba ji vypíchnout, že ta předvídatelnost je strašně důležitá. Ve chvíli, kdy člověk ví, že jde do tohohle toho způsobu učení, ve chvíli, kdy vyslyšel před půl rokem, tak jak to říkal i Patrik M., že teda se do té školy nedostane, tak by se připravoval jinak. Ale když ta předvídatelnost není, tak ta reakce je taky strašně, strašně složitá. A co se týče těch úchylných testů, kdy si poměřujeme v jeden okamžik, jak na tom jsme, tak třeba ve Vietnamu, protože jsem chodil se spolužákem, tak tam takovýhle testy mají na konci roku, ale rozdíl je právě v té předvídatelnosti. To znamená, oni ví, že rok na konci toho roku budou mít nějak důležitý test a podle něho se potom seřadí do výkonnostních škol a pokud budou chtít jít jednou na vysokou školu, tak už vlastně od druhé třídy se musí snažit, aby na konci toho roku podali dobrý výkon. A ví, že je to takhle čeká. Prostě ta předvídatelnost je tam patrná. Takže potom, když člověk ví, že to takhle funguje, tak možná má motivaci se snažit už od začátku školy. A já sám jsem, tím, že jsem se dostal na 8letý gympl, tak jsem žádnej takovejhle bič nad sebou neměl. A tím pádem jsem vlastně řešil až nějak taky tu maturitu ve větší míře. Pepa Skopec, potom Mádle Lukolíno, Michal Dragoun. A já vyzývám ještě všechny, kteří zatím nedostali slovo, pokud máte chuť ještě něco říct, co tu nezaznělo, určitě ta možnost tady je. Až dojedeme tohleto kolečko, tak budeme pomalu končit, ale určitě pokud se někdo ještě hodně rychle připojí, přihlásí, tak to slovo dostane, a pokud nás někdo sleduje na Facebooku a ještě třeba není přihlášený, tak to určitě stojí za to, aby se přihlásil, ještě se na něj určitě dostane. Pepo, máš slovo. Tak já děkuji Liborovi. Já jsem velice rád, že jsme se tady takhle krásně sešli a kde si můžeme svobodně říct, co si o tom myslíme. Já bych tady souhlasil s panem Lubošem, kde když říkal, že stát by neměl diktovat, jaká by měla být maturita, ať si to každá škola dělá sama. A jako vrátím se k tomu Slovensku. Vím, že vy svobodný spolupracujete s SAS, nevím, jestli pořád, jestli jste s nima v kontaktu, ale ten pan Branislav Gröling, jestli jste ho pozorovali, jak
jak mluví s těma učitelema, s rodičema, s maturantama, jak se jim snažil pomoct, jak je vzal přímo na ministerstvo a komunikoval s nima. A potom tady máme ministra, který nekomunikuje s rodičema, s učitelema, který s ním nesouhlasí. Vždycky si pozve do nějaký diskuze paní Šejbalovou nebo pana Zajíčka a ostatní učitele prostě nepřizve. Jako nevím, co, proč, protože Plaga se takhle dřív před covidem nechoval. On přece v minulém roce, v březnu 2020, říkal, že pokud se střední školy neotevřou, bude úřední maturita. Potom na něj různý ty asociace tlačily, ať to změní, a od té doby se chová tak, jak se chová doteď. Nevím, jestli jsou v tom peníze, jestli na ní tlačí ty asociace nebo Cermat, opravdu netuším. Ale jsem rád, že tady je pan Mádle nebo ten druhý student gymnázia. A jsem rád, že je tady studenti jsou tady z Gimplu, který mají rozumní názory a ty tom by měly být i vyslyšení, nejenom ty, který mají názor, který má pan Plaga. A ještě bych chtěl říct všem, co jste tady, tak sledujte stránky Ne brzo, Spravedlná maturita a Středoškolskou unii, protože ty všichni tyhle školské sdružení jsou pro úřední maturity. Takže a jak by měla maturita probíhat v dalších letech? Podle mýho názoru by to mělo být tak, jak to řekl Branislav Gröhling, a to z jedné části aritmetický průměr a z druhé části nějaká obhajoba, nějaký práce. A nebo kdo by chtěl po střední škole jít do praxe, tak by se mu zprůměrovaly známky a absolvoval by pouze praktickou část. A pokud by chtěl jít v budoucnu na vysokou školu, tak by musel absolvovat nějaký test, který by obsahoval v sobě nějakou zkoušku, která byla na úroveň maturity. Tím pádem by mohl jít na vysokou školu. Takže já děkuji moc za pozornost, přeju vám všem hezký zbytek večera, nevzdávejme to, jsme v České republice, tady se může stát všechno. Takže přeju vám hodně úspěchů, ať už v dalším studiu nebo v životě. Děkuji. Pepo, já tě poprosím, jestli bys hodil ty webovky, ty odkazy, jestli bys to hodil do chatu, ať si na to případně můžou všichni v klidu kliknout. A já dávám prostor pro rychlou reakci Lukolínovi a potom Mádle, Michal Dragoun a Patrikem. Moc děkuju, omlouvám se takhle za vstup, že jsem se sem takhle předběhl tu řadu. Jenom chci zareagovat na to, co říkal pan Dominik. Už si přesně nepamatuju přesně to, co řekl, ale říkal něco ve smyslu o tom, že jako kdyby maturita, nebo jak to říct, že je to jako kdyby zkouška v jeden čas a že to úplně jako neověřuje všechny ty vědomosti, nebo že oni si ty vysoké školy takhle to zkouší sami. Já jsem první, co mě napadlo, takže to úplně není jako takhle možný řešit kvůli jako kapacitě těch škol, ale třeba když se podíváme na první katedru medicíny vlastně v Praze, tak tam to takhle funguje, tam jsou ty přijímačky dost jednoduchý a tam se dostane zhruba 7000 lidí, teda 700 lidí každý rok a vlastně po tom jednom roce oni to stavujou jenom na 200, takže třeba jestli někdo jako by chtěl jít na medicínu a dělá mu problém třeba tady to se naučit naraz, nebo ten chaos toho, že vlastně se musí naučit na tu maturitu a ještě na ty přijímačky a je to pro něho složitý a chtěl by třeba na medicínu, tak doporučuju to v té Praze, protože pokud teda obhájí svoje znalosti v tom prvním ročníku, tak je to jako může obstát takhle. Má šanci. Větší asi. A děkuju za slovo. Děkuju. Líbí se mi pozadí u Lokolína. To je moje oblíbená herečka Paper Perry. Doporučuju. Tak, pokračujeme dál. Mádle, u toho nevidíme vůbec nic. Kdyby nám tam dal taky nějaký podobně veselý pozadí. Vím, že celou dobu tu promítal i Stingy Man pěkný obrázky, tak možná, kdyby nám chtěli něco říct, tak ještě prostor bude, ale teďka teda Mádle, pokud si zapne kameru, nebo on vlastně říkal, že kameru zapínat nemůže, ale
aspoň slyšet ho budeme. No tak já bych chtěl, jak ho někdo zmínil s těmi školy o prázdninách. Všichni víme, že pan Plaga řekl, že se to může dělat do srpna. Však dítě to až úchylný. Za prvý to nikdo nedodrží. Učitelé už se hromadně na sociálních sítích vyjadřovali, že celý rok pracovali a nevidí důvod, proč by studenty nutili chodit v létě do školy. Nechce to ani student, nechce to ani učitel. Stejně by to nebylo 5 dní v týdnu. To chce někdo dohnat. Vždyť to není řešení toho, čím ten student si zaslouží, že je nedobrovolně doma, aby byl nucen chodit třeba v srpnu do školy a potom tam něco obhajoval. Jako stejně to nikdo nedodrží. A těch 10% škol, co to dodrží, tak možná těchto 10% studentů je dobře připravenou na praktickou. Ale fakt, pak bych třeba udělal anketu, ať zvedne ruku ten, kdo je na odborné škole a kam až se to posunulo. Protože zatím, co jsem viděl, tak nějaký školy už to mají za 3 týdny. Když ten student musí být úplně zhroucený psychicky, když za 3 týdny má maturovat a nestihne ani jít do školy. Takže stejně si myslím, že to pak zase posune. A rozhodně mi nepřijde řešení ročního výpadku. Taky toto bylo zmiňovaný. Furt se mluví o tom, že pro marční ročníky jsou až 3letý kompenzační plány, jak to vynahradit. Různý kempy nebo osekávání témat. A maturanti jsou jako co? My jsme dospělí, my jsme o nic nepřišli. Teď nám to pak končí. Kde je pro nás vymyšlený nějaký plán, čím to máme dohnat? Teď se furt mluví o tom, že i druhák, třeťák, že všichni jsou na tom špatně. A nám, když se to posune do léta, tak jsme najednou všichni dohnali. To nedává vůbec smysl. Tohle by se fakt mělo řešit, protože za 3 týdny je nereálný maturovat. A pokud to někomu teda dají, jako z lítosti, což už jsem taky viděl vyjádření učitelů, že na ty studenty budou hodný, že to chápou, tak ale co to má potom vypovídající hodnotu? Protože já si to neumím představit, jsem fakt rád, že já to ještě nemám. A já bych, kdybych to měl mít za 3 týdny, tak jdu automaticky v září. Protože za 3 týdny bez roční výuky bych tam fakt nešel. A to je všechno. No minimálně to zkuste, kdo to má za 3 týdny, než to pouštět do září. Já teda vím, že nám se říkalo, u nás se říkalo, zkouška je od toho to zkusit a buď to vyjde, nebo v září, no. Ale to jsem trošku zlehčil. Michale, nevidíme tvojí, kdyby si se mnou budem lépe držet pozornost, až budeš něco říkat. Tak každopádně máš slovo, kdyby to šlo, tak tě rádi uvidíme. Bohužel, omlouvám se, nemám kameru na současném počítači. Abych se představil, tak jsem jednak politicky příslušen k Trikoloře, takže zdravím naše partnery volební. A jinak jsem student 3. ročníku Vysoké školy chemicko-technologické, takže stále ještě ve studijním procesu. A maturitu mám ještě relativně jakž takž v paměti. A do chatu na Facebooku jsem psal, že už během 4. ročníku u nás na gymnáziu, studoval jsem 8leté gymnázium, jsem toho úplně zas tak moc k maturitě nepobral, nebo už jsem to nepotřeboval k maturitě. Tudíž maturitu úřední považuji docela za nesmysl, protože potom by prošli i studenti, kteří by jaksi úplně projít neměli, ale dal bych studentům možnost opakovat ročník a nepřijít o ty pokusy, že standardně má mít na tu maturitu 3 pokusy. U nás se říkalo hvězdy září v září, nebo když seš kreten, máš i další květen. Ale s tím bych ty studenty nechtěl úplně stresovat, vzhledem k nastalé situaci, proto bych jim přidal, ať to můžou zkusit teď v květnu, případně i letos v září, a kdo to nedá při ani jednom z těch 2 pokusů, ať si v klidu zopakuje ročník a pak bude mít ty 3 pokusy. Protože určitě existují studenti, kteří jsou schopni to dát i teď po té distanční výuce, a na druhou stranu zase těm, co ta distanční výuka nestačí, což já vidím i na sobě, jak během té distanční výuky jsem šel strašně dolů,
tak těm bych dal možnost to potom nějak dohnat. To je asi z mojí strany všechno. Děkuji. Michale, děkuju. Na jednu stranu chápu, co jsi říkal, na druhou stranu těžko dokážu posoudit, jestli by mě takováhle možnost uspokojovala, zvlášť když jsem třeba, já osobně měl odklad, tak kdybych si měl ještě o další rok potenciálně prodloužit střední školu, asi by mě to nepřipadalo jako úleva, která by mě potěšila, ale chápu, jak to myslíš. A problém podle mě je právě v té předvídatelnosti, to, že třeba Plaga sám řekl, že když se studenti do školy nevrátí, tak dostanou úřední maturitu. Já vím, že když jsem si tohleto přečetl a dozvěděl jsem se to v přítomnosti jedné maturantky, tak jsem říkal, tak ti gratuluju, maturantko, právě si uskutečnila maturitu, protože mi bylo úplně jasný, že oni tu školu budou odkládat tak dlouho, že se ty maturanti do školy nedostanou. Nicméně právě ta předvídatelnost je asi velký problém a uvidíme, jak to všechno padne. Patrik má slovo, potom Pepa a potom Václav Ptáčník. Tak, Patrika, Ema, vidíme, jak se hýbe. Pardon, já jsem měl, já zrovna doslova v ten moment, když jste to řekl, tak mi začal umírat mobilní telefon, nedostatek baterie, takže jsem trošku panikařil. Mě tak napadlo v průběhu toho, co tady byla ta diskuze, tak v první řadě, když jsem tak nějak slyšel, jak většina studentů, nebo jak většina prostě kolegů maturantů, kteří tady říkali, jak mají málo hodin a takhle, tak když se kouknete třeba, myslím si, že to je 14 dní, že to je zpráva, která vyšla najevo 14 dní zpátky, takže vlastně máme za sebou kolik asi tak 9 nebo i víc měsíců distanční výuky a vyšlo najevo, že nějak přes 10 000 žáků doteď nezačalo distanční výuku. Myslím, že to byl mix základních a středních škol a když se na to kouknete, tak co to ministerstvo školství teda tím pádem jako dělalo celý ten rok, když prostě tenhle průzkum si udělali prostě až někdy teď a vyšlo najevo třeba, že tolik maturantů, potenciálních maturantů pravděpodobně vůbec jako nezačalo ani jako se pořádně, řádně teda učit podle té dostačující distanční výuky. Jako já si fakt neumím představit, že bych byl na jejich místě, protože já nevím, já bych si to asi hodil, jak se do jazyka, prostě, já bych si asi hodil lano, ty vado, kdybych prostě zkrátka měl takovou školu. A fakt si neumím představit, že prostě zkrátka, že tohle to prostě se vůbec stalo a že to procházelo a že prostě tohle by nemělo mít nějaký následky na tu práci vlastně toho ministerstva školství a že to jako podle mě to dost vypovídá o tom, jak se na to kašle a vidíme to i tady od života jejich předtím mluvících maturantů, kteří říkají jako například ten Gimpel, kde bylo těch 10 hodin týdně, což je absurdní, nebo ta matika, kterou měla letos snad ty 4 hodiny, což prostě mi přijde úplně nechutný. A tak, takže jenom jako tohle to bych chtěl teda zmínit, že prostě jako, že mi to vážně přijde jako absolutní selhání zrovna, že taková chyba se vůbec mohla stát teda. A dále taky bych chtěl jenom říct, že tak nějak jsem uvažoval během toho tady povídání a jenom tak jako se mi v hlavě tvoří takový asi ne úplně populární názor všech, ale když si tak vezmete, tak třeba já osobně jsem se drtil a snažil jsem se většinou celý rok prostě mít nějaký kvalitní známky, abych se držel mezi jedničkama a dvojkama, občas mi tam uvítala nějaká trojka, ale prostě průměr, abych měl fakt kvalitní. A každý rok se mi to vzdařilo, prostě, abych z té školy fakt něco měl, aby prostě ta škola vážně něco jako ve finále dala. A prostě ty známky tomu odpovídají a doufám si říct se svého nejlepšího svědomí, že i moje jako prostě zkrátče, že prostě i prostě, že fakt jako ty znalosti, které ta škola mi měla dát, mám. A teď prostě, a takže jako mě tak napadlo, že prostě to teďka bude hrozně špatný, ale prostě proč prostě ty úřední maturity nedát třeba případně prostě fakt těm žákům, který prostě měli teda nějaký ty výsledky prostě zkrátka ty roky, který prostě si teda udržovali ten kvalitní průměr prostě zkrátka, u kterých je věc, že to jejich snažení na té střední škole vážně mělo smysl,
a že to by to nebylo jako znehodnocení, ale pak se můžeme kouknout na žáky, který prostě měli celá vážně tragický průměr. Já mluvím z vlastní zkušenosti, kde hromada mých spoužáků nebo lidí, kteří znám, prostě si říkali, no, tak já budu procházet 4-3, jako mě to je tak nějak jedno, prostě zkrátka projdu, aha, střední sranda, stejně se všechno rozhodne u maturity, tak jako prostě zkrátka, a pak proč si ty lidi, prostě, kteří na to kašlali, ale v finále tu maturitu teda nemají střihnout a prostě my, že bychom prostě zkrátka měli jakoby prostě trochu tu volnější cestu, když teda je takový problém, že by to bylo znehodnocení vzdělání. Já vím, že asi ten názor je hrozný, je takový asi dost jako špatný možná, ale prostě mi to tak napadlo v rámci té diskuze, no, když tady jsem slyšel tolik názorů a tak, no. A nějak to vše. Děkuji. Děkuji. Já jsem hledal teďka ten odkaz, protože na chatu byla poptávka po tom, jak to právě Plaga říkal. Byl tam divoký kačer v Reflexu a titulek po úřední maturitě přišla vláda s úředním řidičákem. Tohle to mně přijde jako docela jiný případ, protože to řízení auta přece jenom může být docela dost problematický pro další velkou množinu lidí, ale nevím, komu by mohlo spáchat takovou škodu udělení té úřední maturity, když stejnak všechny ty další věci závisí od nějakých dalších kroků. Takže nemohl jsem to najít. Každopádně, pokud by to někdo našel, hoďte to prosím do chatu. A Pepa Skopec má slovo, potom Václav Ptáčník, Michal Dragoun a Mádle. Tak já bych se chtěl vyjádřit, jak to Plaga říkal. On to říkal minulý rok. On to říkal v březnu 2020 na tiskové konferenci, já vám ji pošlu do odkazu. A tam říkal, že pokud se studenti nevrátí do 1. června tohoto roku, tak budou úřední maturity. Myslel tím všechny střední školy, od prváku až po čtvrťák. A potom to obcházel v rámci, nevím, jak to bylo, vím, že se na to díval pan Hraba, pan senátor Hraba a prostě takhle obešel zákon. Nevím, jak to bylo. Takže to bylo na minulý rok. A zrovna dneska jsem se dozvěděl, že ministerstvo školství obešlo nejenom vládu, ale i školský výbor o informacích návratů dětí do škol, že to nediskutoval ani s vládou, ani s ministerstvem zdravotnictví, s nikým. Prostě už to poslal svým asociacím a vůbec s tím nekomunikoval. Takže myslím si, že Plaga už něco tuší a chce to takhle pokazit, chce naštvat všechny. A jsem velmi rád, Libore, že tohle video chceš poslat na MŠMT, na ministerstvo školství, ať se na to kouknou. Myslím si, že teď si u nás všechny, co jsou tady, ministerstvo dá křížek a bude se nás hlídat, kdo si vyjádřil svůj názor. Já si cením všech, co tady řekli svůj názor, protože si myslím, že každý má mít svůj názor a myslím, že svoboda říct to, co si myslím, je to nejcennější, co můžeme mít. Děkuji. Děkuju. Možná ještě, když to nečetl, Pepo, když tak hoď odkaz na ten článek, o kterým jsi mluvil, nebo o tom vyjádření, že pokud do 1. června se nevrátí do škol, takže bude úřední maturita, ale mám za to, že to zaznělo od někoho, dejme tomu, i během posledních 5 týdnů. Takže pokud by se to někomu podařilo najít, určitě to zaznělo, možná jsem poplet, že to zaznělo od Plagy, ale určitě to zaznělo, že pokud se studenti nevrátí do školy, takže dostanou tu úřední maturitu. Tak kdyby to někdo našel, hoďte to do chatu. Dál je v pořadí Václav Ptáčník, tak Václave, máte slovo. Dobrý večer, děkuji. Já už teda od maturity mám poměrně díl, já letos budu slavit 20. výročí, takže už mi to tak zpívá, nicméně chtěl bych reagovat na pár věcí, co jsem tu tak jako zaslechl. Když jsem v 8 se připojoval, tak jsem byl ještě jako takovej, řeknu, spíš příznivec nebo spíš odpůrcem těch úředních maturit, když jsem tady slyšel všechny ty maturanty a študáky. Říkám si, že opravdu ty úřední maturity budou
snad to menší zlo, protože jsme slyšeli, jako mohli jsme vidět brutální rozdíly mezi úrovní těch škol, který rozdíly mezi školama asi jsou a budou, ale tato nestandardní situace je docela demaskovala, kdy někdo se učí jednu, dvě hodiny denně sotva, někomu se ty vyučující věnujou, takže tohle je jedna věc. Druhá věc, jak už tady byly zmíněny ty praktické věci, to hledat, co se prostě s učebnice naučíte, to se musíte ošahat, průmky a tak dále, že jo. Ještě další věc, myslím, že to byl Mádle, kdo říkal, že v podstatě přišli o rok, o nejdůležitější rok, nebo tak nějak to bylo. To je pravda, přišli jste o rok, ale jak už tady říkali kolegové v mém věku, tou maturitou to opravdu nekončí. Tou maturitou začíná další kolo. Někdo jde na výšku a bude se učit dalších 5-6 let prostě na výšce. Zase s nějakou specializací naučí se něco zapomene, co nebude potřebovat. To, že přijde do té do praxe, neznamená, že už se nebudete učit. Naopak ta praxe je o neustálém vzdělávání sebe sama, takže kdo bude schopný, kdo bude motivovaný, tak i když budete mít výpadek tenhle ten rok, tak to, co budete potřebovat, si nějakým způsobem doučíte za pochodu. Já vím, že to je strašně, bude mě takový jako, jestli mi to asi jednoduše říká, ale prostě tak to je. I když byste z té školy vylezli ve standardní situaci, vím to na sobě, dokončil jsem vysokou školu medicínu, v domění, že všecko znám a teďka mě postavili před pacienta a já jenom zjistil, jako, že hlava plná vědomostí, ale jak to dá dokupy, se člověk musí naučit. Všechny obory se vyvíjejí. Počítejte s tím, že se budete vzdělávat do konce svého pracovního procesu. Bez toho, ať budete dělat, co budete dělat, nebudete schopni dělat to, řeknu, na dobrý úrovni. Takže já vám přeju hlavně, ať ty maturity dostanete, ať už teda úředně nebo po nějaký zkoušce, ať to všichni úspěšně zvládnete a můžete nastoupit do toho dalšího kola životního nebo vzdělávacího. Děkuju. Václave, děkuju. Já teď vidím přihlášených 42 lidí, ale podle statistik jsme překročili bájnou stovku těch, co tady byli aspoň chvíli přihlášení. A při tom, co jste říkal, tak se mě vybavilo něco, co když tak koukám na Jirku Randulu, tak by se mohlo připomenout i jemu. To, že jste měl původně názor spíš proti úředním maturitám a teďka se to změnilo a já to mám velice podobně, tak mě připomíná to rčení, které říkala docentka Židlická na římském právu, nevím, jestli Jirka ji ještě měl, barevný strom života, černobílý list zákoníku. Ten barevný strom jsme tady právě viděli, protože se bavíme s těma studentama a protože slyšíme, jak každý z nich to má nějak jinak složitý. Takže určitě to, co jsem tady slyšel, tak u mě zapůsobilo velice podobně jako u vás, Václave. Michal Dragoun, Mádle a potom už nevidím nikoho přihlášeného, tak možná jenom poslední výzva, to je Paskopec, poslední výzva po Pepovi, kdyby ještě někdo, tak, aby se na vás dostala řada. Michal Dragoun má slovo. Děkuji. Já jsem chtěl jenom doplnit. Vzhledem k tomu, co jsem tady slyšel ještě od dalších řečníků, tak jsem si vzpomněl na fakt, že v mém případě, když jsem před těmi 3 lety maturoval, by výpočet toho maturitního vysvědčení z průměru z té střední školy dost uškodil. Protože, co si pamatuju, tak jsem se potom soustředil už v podstatě jenom na předměty, ve kterých jsem chtěl nějakým způsobem pokračovat na vysoké škole a v těch ostatních, včetně češtiny a angličtiny, šly ty známky dost rychle dolů, někam dejme tomu ke 3, ke 4, ale při maturitě potom ve finále i bez nějakého většího učení se, celkem to byly asi 2 hodiny sezení v autě s výtahy z maturitní četby, když jsem čekal na člena rodiny,
někde, tak jsem maturitu vystřihnul na 4 jedničky ze všech 4 předmětů. Což si myslím, že z toho průměru bych neměl ani náhodou. A ještě jsem chtěl doplnit k vysokoškolskému studiu, vzhledem k tomu, že jsem na VŠHT, kde spousta té výuky je o té praxi v laboratoři a tak, což teď nebylo, ale o státnicích se nijak zvlášť nediskutuje, ty, jak to zatím vypadá, prostě budou tak, jak byly vždycky a studente, snaž se. Proto si myslím, že určitě ty studenti z těch středních škol by měli mít možnost, pokud chtějí si tu maturitu střihnout klasicky, ale ta úřední podle mě stále není nejlepší cesta. Děkuji. Michale, děkuji, za to bych se určitě taky přimlouval. Já zřejmě, když bych to posuzoval stejně jako ty, tak bych si taky chtěl střihnout maturitu z matiky, protože pro mě státní maturita z matiky byla vysvobozením. Tam to bylo zřejmé, že nebude problém dostat jedničku, ale díky naší paní učitelce, která spíš než matematiku měla ráda závody v rychlosti počítání, tak jsem úplně jedničku neměl, takže z průměru by mě asi jednička nevyšla. Nicméně ta státní maturita mě připadala o dost jednodušší, než dostat u ní jedničku ze čtvrtletky. Ještě se omlouvám, jenom pro doplnění. Státní maturitu z matematiky u nás na Gimplu nikdo nepovažuje za maturitu. To je jenom taková písemka pro ty lepší skvarty. Myšleno jako z úrovně 9. třídy základky. Ale maturitu z matiky jsem měl v profilové části a to bylo, dejme tomu, na úrovni matematické olympiády pro tu hlavní Ačkovou kategorii. Potom druhý předmět jsem měl fyziku v profilové části a pak státní angličtina, čeština. Jenom tak pro doplnění, pro zajímavost. Děkuji. Michale, děkuji. Tak, jak jsi sám říkal, určitě ta možnost by měla zůstat, aby si to každý mohl případně střihnout a vylepšit si ten průměr, pokud chodil na těžkou školu, kde dosáhnout na jedničku nebylo třeba podle jeho soudu tak jednoduchý, jako při té státní maturitě z matiky, taky jsem jí bral v tomhle směru jako jakousi snažší cestu k tomu, abych se potom učil na další jenom 3 předměty a neměl profilově 4. Takže celkem asi chápu to, o čem ty mluvíš. Mádle, potom Pepa Skopec. Já budu reagovat na Michala. Na druhou stranu chápu, to s těmi známkami, ale přece všichni mluví o irském modelu. Chceš maturovat, maturuj, nechceš, nematuruj. A to znamená, že si vybereš maturu, protože budeš dělat celou zkoušku. Na Slovensku asi 1% studentů nebylo smířeno, že z něčeho třeba propadali, třeba z češtiny, takže dělat jenom tu češtinu. Vylepšili si ten průměr. A to je přece nabízeno i tady. Proč budu studentovi celý 4 roky i bezdistanční na distanční se pak snažil? Ale já za sebe můžu říct, já mám 2 hodiny denně a z toho jsou nematuritní. Já přece mám právo na to, když jsem se na tu školu přihlásil prezenčně, proč mě najednou někdo hodí před hotovou věc a teď se už distanční a sám. Kašleme na tebe. S tím já jsem vůbec nepočítal. A já si prostě myslím, že za mě moje vysvědčení za ty 4 roky odpovídá. Já se za to nestydím, já bych měl 1,2, já jsem měl pár 2 každý rok. Možná by mě mohlo píšit svědomí až tvátně, že někdo by měl celý 4 roky 4, že by měl taky maturitu. Ale já chápu jeho. On nepočítal s touhle situací. A možná si mohl myslet, že to upraví u maturity. A každý víme, že i ten největší tupec třeba udělá maturitu, ale jakým stylem? Je na něj pohlíženou tu maturity s mnohem menšími nároky po tom studentovi, protože celý 4 roky má špatný známky, neočekávají od něj výkon. A když si prostě přečte z 20 stránek 2 stránky a něco řekne, tak mu to dají. A já vážně jako, měla by tu být ta možnost, a ta možnost to je. Když je to irský model, furt se mluví o tom, jak kdyby ten, kdo nechce maturovat, a kdo by nebyl spokojený,
že nemá šanci se to opravit, ale teď má. Pokud má špatnou známku z matematiky, tak si ten test udělat může. Já nevím, proč se to vlastně jako řeší. Tu možnost má, tak proč se tady za něj jako říká, že by byl znevýhodněn, že nechce čtyřku. Teď by neměl čtyřku. A možná byl na těžší škole, ale já měl taky těžkou školu celý ty 3 roky a měl jsem dobrý známky. Proč já mám teď ale dělat maturitu úplně stejně jako každej? A zase bych hlasoval, jestli souhlasí ten, kdo měl 4, jestli by maturoval nebo nematuroval. Podle mě asi jo, taky bych nechtěl 4. To, na to maturitní vysvědčení by to šlo vidět, pak je druhá věc, že na to nikdo nekouká. Ale prostě chápu toho Michala, je na vysoké škole, nahlíží na to jinak, ale je tu možnost, nevidím v tom problém. Mádle, děkuju. Je vidět, že se otupují hrany. Myslím si, že je to dobře, že navzájem poznáváme ty pohledy těch lidí, kteří jsou trošičku v jiných rolích, přesně od toho Svobodná hospoda je, aby jsme si ty věci mohli říct z úhlu pohledu toho, kdo je v nějaké pozici a zase někoho jiného. A možná by to řešil i jakýsi přístup ve změně termínu, ve změně toho pojmenování, že úřední maturita zní jako něco, co je zadarmo, když se řekne dlouhodobá maturita nebo maturita z dlouhodobé práce, tak už to zní trošičku jinak, má to jinou váhu, stejně tak, jako když jsme se bavili o daních s Vlastimilem Tlustým a jinak zní progresivní daň a jinak zní pokřivená nebo křivá daň. Ten termín je strašně důležitý, to, jak se to pojmenuje. Takže myslím si, že tohle to by možná byla cesta, začít to i trošičku jinak pojmenovávat, neříkat to ustálené úřední maturita, možná, že ty lidi by se na to dívali s menším despektem. Pepa Skopec, další přihlášený, a pak už budeme asi končit, protože nikdo další se nehlásí. Pepo, má slovo. Tak já děkuji za slovo. Já bych tady s panem Mádlem souhlasil v plném rozsahu a jsem rád, že je tady někdo z gymnázia, který má názor rozumnej. Co se týče odpůrců úřední maturity, já bych to já značné míry chápal, dokud by na to nepřistoupilo Slovensko, protože ty mají stejný školní systém jako my a studenti ze Slovenska s úřední maturitou půjdou na naše školy. A tímto vysokoškolským pedagogům nebude vadit, tam se Michala, když je na vysoké škole, jestli pedagogům nebudou vadit slovenský studenti, kteří přijdou s úřední maturitou, a kdyby tam přišel Čech s úřední maturitou. A myslím si, že ta volba tady je přeci, kdo chce maturovat, maturuj, kdo nematuruje, nematuruj. Myslím si, že kdyby na to Babiš neřekl, že chce úřední maturitu, ale chtěl by to takzvaný demoblok, mu říkám, nebo kdokoliv jiný, třeba Piráti, škoda slov o nich mluvit, tak by z toho nebylo takový halo, ale když to řekl pan Babiš, tak je z toho úplný halo. Myslím si, že kdyby to řekl třeba Ferry, nebo já nevím, Bartoš, nevím, tak by už ta maturita asi byla, nebo já nevím. A jak je možný, že na Slovensku slovenská komora slovenských učitelů souhlasí a řekla, že to je situace, která je akceptovatelná vzhledem k situaci, která je. Takže je zajímavý, že na Slovensku to nikomu nevadí, že bylo úřední maturity. Jenom pořád tady v České republice to nikomu vadí. Proč? Protože na Slovensku jsou populisti, nebo jak to říká pan Plaga, že to je populistické řešení, tak Slováci udělali populistické řešení už po druhý. Nebo jak? Děkuji. No to je otázka. To je otázka, která možná bude neúplně zodpovězená, protože já tady vidím sice zvednutou ruku ještě od Michala, tak snad to není nějaký relikt. Zdá se, že debata se ještě rozvířila. Pepo, natrefil si hřebíček na hlavičku s tím populismem, protože jsou tady další 3 zvednuté ruky. Tak ještě budeme pokračovat. Michal Dragon, Mádle a potom Lukovín.
Já jsem zvednul ruku primárně, protože zazněla otázka na mě a sice o tom, jak se na to budou pohlížet vysokoškolští pedagogové, tak to se přiznám, že úplně nevím, nejsem vysokoškolský pedagog, jsem jenom student, ale obávám se, že určitě minimálně ze zkušenosti od nás z VŠHT by tam byla celá řada profesorů, kteří by se na ty studenty s úřední maturitou koukali s určitým despektem. Minimálně jednoho, dva jsem měl určitě hned v prváku a to byli profesoři, kteří by dokázali zajistit, že ten student prostě vyletí během prváku ze školy. Že dál prostě ho nepustí. A abych reagoval na, ještě na to, co zaznělo o Slovensku, tak na Slovensku je spousta věcí úplně jinak než u nás, i když to na první pohled vypadá podobně. Vím to tak zase z osobní zkušenosti, protože na východním Slovensku mám v podstatě polovinu rodiny. A o tom Slovensku se přiznám, zas tak moc dopodrobna jsem to nestudoval, nevím, jak konkrétně tam jsou ty poměry. Jediné, co vím, že tam je většina věcí úplně jinak. Tak opět děkuji. Michale, děkuji. Možná se tě rovnou zeptám ještě u vás, když se volí zkoušky, nedá se tam vybírat profesor? Profesora musíš mít u zkoušky, buď to je tam nějak pro ten daný předmět, je buď to daný jeden učitel v podstatě jako jediný, který ho učí, protože jsme malá vysoká škola, a nebo by tě měl zkoušet ten učitel, který tě učil. Děkuju. Pro mě jako pro člověka, který studoval práva v Brně, tak právě ta představa, že by byl jediný možný učitel, který by se na mě třeba během výuky zasednul, tak není zas tak představitelná, protože vím, že u nás člověk, když uměl rychle klikat, tak si vyklikal i někoho jiného, než toho, kdo si na něj zasednul. Nebo ty jsi to říkal právě, že by byla možnost, že by to někdo dokázal velice znepříjemnit. No, je to otázka, jestli je v pořádku to znepříjemňovat, anebo člověk má v podstatě přistupovat čistě k tomu, kdo jak tu věc umí a nějakým způsobem se pokusit vyvarovat těch možných nějakých osobních antipatií. No, je to vždycky o tom konkrétním člověku u těch ústních zkoušek. Já jsem si tady teď jenom v rychlosti ověřil informaci a protože já jsem to nikdy moc neřešil, já jsem vždycky bral na zkoušku toho učitele, kdo mě učil, kdo mi tam automaticky naskočil jako první a musí to být u nás na škole učitel, co tě měl na cvika toho předmětu, pokud má ten předmět cvika, jinak přednášející, který ti přednášel. Jiná možnost v našem systému standardně není. Děkuju. Mádle a pak Lukolíno. Tak já zase budu jenom reagovat a pak ještě jenom něco narychlo řeknu na to Michala. Zkušenosti teda jiných, já třeba z pohledu mý ségry, co je na vysoké škole, tak ta zažila spoustu prváků. Bylo jich tam asi 50 Slováků s úřední maturitou. Byl tam jeden, co si udělal. A jenom z toho, že se chtěl jakože připravit na ten stres na vysoký. Nikdo na to nekoukal. Chápu, je to o lidech, ale zamysleli jsme se. Pokud by nějaký učitel, pedagog na vysoké škole subjektivně a o svém přesvědčení si zasedl na studenta s úřední maturitou a nehodnotil to, jak zvládá ten předmět na vysoké, tak to je na nějaký vyhazov nebo na minimálně nějaký postih toho učitele, že není profesionál. To, podle mě se to nesmí. Prostě stát dal tu maturitu a je jedno, že jí má úředně. On ten certifikát od té škole má a pak už se na ní musí nahlížet jenom na té vysoké škole, jak on to prostě dělá. A je úplně jedno, jak to udělal. Nemůže si na ní prostě zasednout. Dále, chtěl bych se vyjádřit k tomu, že celá maturita
se řeší teď na poslední chvíli a je to fakt nešťastný z toho důvodu, že se to ignorovalo. Strašně dlouho se to ignorovalo. Teď lidi, když se přečtete na sociálních sítích, nikde se o tom nemluvilo. Lidi měli furt pocit, že když je prostě doma člověk půl roku, že se furt nic neděje. A furt se to natahovalo. A pak přišel Babiš ze zoufalosti iniciativa studentů. Co má člověk dělat, když to odmítá řešit kompetentní osoba, ministr školství? Furt jsme se s ním snažili jednat a on nás ignoroval. Oslovujeme poslance a pak jdeme za premiérem. Babiš, jo, je to populista, ale aspoň s tím hnul. Ale bohužel nešťastně to byl za premiér, který ho celý svět celá republika nenávidí, celá opozice. A vyjádření opozice nemá informace a vyjadřuje se na tiskových konferencích, že to je populista, křik do prázdna. Ale pak sami řeknou, my nemáme data, jak to funguje. My jenom víme od ministra školství, že je zajištěna distanční výuka. A co má teda Babiš dělat? Oni ho furt osočujou, že nic vlastně nedělá, že jenom točí videa. Teď on hnul s Plagou, on s ním jednal několikrát. Jednal s iniciativima, jednal s tím Zajíčkem, Šejbalem, byl s tím svým hamburgerem ve spojení. A aspoň to hnul. Dlouho se o tom nemluvilo. A když pak vidíte ty sociální sítě, tak lidi mají pocit, že vlastně distanční výuka je zajištěna a pak se křikne obří nadpis, Babiš chce úřední maturitu, vždycky vytáhnou slovo, je to jenom zbytečný stres, já jsem nikoho nezaměstnával na základě maturity. Jak to ten člověk má potom chápat? A potvrdilo se, nějaký lidi, co tady byli skeptický k úřední maturitě, tak když si vyslechnou konečně studenty, což je v téhle těžké situaci, to hlavní, poslechnout si ty studenty, a my se ignorujeme už rok, my jsme ignorovaní a ty lidi na to pak pohlíží, když si na internetu přečtou, že Babiš tady chce dát někomu úřední maturitu. Tak je jasný, že to na ty lidi bude působit blbě, když o tom nic neví. Oni si nevyslechli třeba 10 000 studentů. Když oni si vyslechli dva studenty v médiích a Plagu. Tak a je z toho politický boj. Řekl to prostě premiér. A jasně, že to bude vypadat populisticky, že my jsme si vybrečeli u premiéra, ať za nás bojuje. Ale kdyby si to někdo pořádně prošel, tu problematiku, tak by, věřím tomu, že by se aspoň tak 30% lidí otočilo k tomu, že by úřední maturita bylo férový řešení, že to není, že premiér přijde, dáme tady celému státu všem maturitu, ale bohužel to se nedostane do té fáze. Maturita je za rohem a to už se nestíhá. Snažil jsem se tím iniciativám pomoct, protože já to sleduju už dlouho, ať se to posune na vyšší level. Bohužel ono je to fakt těžký, když je nikdo neposlouchal. A jak to potom chce jako někdo vyřešit? Já hlavně mi přijde až úplně úchylný, když v jiných státech to fakt udělají na základě pomoci studentů. A o naší budoucnosti se rozhoduje na základě politických přesvědčení. Logicky je před volbama. Všechny strany logicky nebudou pro úřední maturitu. Když vidí všude na sociálních tisíce nespokojených lidí, budou proti lidem, když jim jde jenom o jejich hlasy, tak přece nepřijdou v televizi a nepodpoří Babiše v úřední maturitě. Dává to smysl i z těch jejich tiskových konferencí. Oni říkají, že úřední maturita není cesta, je to populismus. No protože to tisíce lidí říká. Kdyby tisíc, když to byl vlastně i Hamáček. Hamáček řekl, že jiný státy to dělají, jsem ochoten to podpořit. Za dva dny se strhla val taková kritika, že najednou řekl, no mně je to jedno, záleží na Plagovi. Když je to politický boj a je to tak očividní. Přijde mi vážně až smutný, že to odnesou studenti. Stát se politickým bojem. No a to je právě špatně. My třeba pana premiéra kritizujeme asi od roku 2010, když se schvaloval zákon o podpoře biopaliv. Byli jsme ty první, který ho začali kritizovat a který proti němu pořádali demonstrace, ale zrovna v tomhle případě to, že on něco říká, neznamená, že musíme mít a priori opačný názor, protože on je prostě neřád. Takže to, co řekl teďka Mádle, to je špatně. No. Dívat se na to optikou, že když komunista řekne, že tráva je zelená, tak já budu říkat, že je modrá, protože nebudu souhlasit s komunistou, to je prostě špatně. Lukolína má slovo. A ještě jenom zdravím, omlouvám se, že se opět hlásím o slovo, protože už vidím, že se to docela protahuje a ne bych někoho obtěžoval, který zároveň nechce o nic přijít z této debaty. Já jsem si tady zapsal tři věci. Jinak bych se chtěl vyjádřit k Pepovi a navázat nějakou diskuzi po případě. A co se týče právě vzdělání na Slovensku, to už tady bylo vypíchnuto, myslím, Michalem Dragounem a přišlo mi, že ten to docela hezky popsal a
to vzdělání je jako úplně jiný a je to minimálně můj názor, který teda nemám úplně nějak šíleně nebo jako z více rozdrojů podložený, je to spíš něco, co takhle vím a vnímám minimálně od známých a od spousty lidí, který znám, který studovali například zahraničí jak v Evropě, tak i v Americe. A to, že to české vzdělání prostě si zachovává dost vysokou úroveň, i napříč tomu, nebo vlastně ne napříč tomu, ale jeden ještě jako z faktorů, který vlastně tomu dávají velký plus, je to, že to vzdělání máme do 26 vlastně zdarma, pokud studujeme státní školy, které vlastně i tak mají velmi dobrou úroveň. Proto si myslím, že myšlenka zachování si kvality toho vzdělání je docela důležitá a to, že se neuvažuje jenom nad tím, že budeme jak ulehčit studentům, ale uvažování si i nad tím, jako zachovat si furt tu kvalitu stejnou, si myslím, že je dost důležitá a jsem na druhou stranu rád, že se ve vládě takhle nad tím přemýšlí, protože jsem slyšel spoustu názorů, že školy by měly učit lidi, nevím, jak se orientovat v životě, jo, a udělat z nich ze všech podnikatele a vypíchnout, v čem jsou dobrý a to rozvíjet. Jenže když budeme mít společnost, kde každý bude podnikatel a bude si chtít nahrabat nebo bude umět si nahrávat love, tak vlastně potom to nebude úplně nějak, jak to říct, prospěšný. Jo? To vzdělání té společnosti je strašně důležitý primárně v tom, aby se ta společnost prostě rozvíjela. A myslím si, že česká společnost měla, nebo jako Česko jako takhle mělo krásně našlápí, ale pak jsme prostě vychytali jako Němce, pak jsme vychytali komouše, pak tady ještě byly nějaký dozvuky jako socialismu a komunismu, který tomu úplně neprospěli a proto jsme v takovém stádiu, jakým jsme, ale minimálně to vzdělání si furt uchováváme a spousta studentů ze Slovenska chodí na vysoké školy se vzdělávat právě sem, protože ten edukační systém, jak už bylo zmíněno, je nesrovnatelný. A myslím si, že český edukační systém je schopen nabídnout mnohem víc než na Slovensku. Samozřejmě je to můj názor a je naprosto v pořádku s ním nesouhlasit nebo ho jakkoliv napadnout. A další věc tady zazněla zakomplexovaní profesoři na vysokých školách nebo ti, kteří se vozí nebo jakým si způsobem diskriminují za žáky. Myslím si, že je naivní říkat nebo tvrdit to, že to není, protože to je. Tím samozřejmě bych nechtěl urazit v žádném případě nikoho, kdo žádného profesora na vysoké škole, protože to už je nějaký jako společenský postavení, který si zaslouží určitě respekt. A já si všech vzdělaných lidí velmi vážím, ale ten výskyt tady jedinců, kteří jaksi nemají, nebo jakým si způsobem se baví, nebo nevím, co jim to přináší, nebo si nahání ego v úzovkách právě na studentech, tak není zrovna málo, nebo není jich hodně ani, ale někteří se najdou a může to být často problém, který je schopen to snažení na vysoké škole dost jako jak to říct, omezit, nebo obecně ten výkon je schopný dost jako snížit, jo. A ještě tady byl Babiš, skvělý téma. Já si myslím, že na to, aby se Babiš bral vážně, nebo aby se jeho výroky brali vážně, tak aby lidi tady tohleto jako stanovisko zaujali, aby to brali vážně a nedegradovali cokoliv, co on vlastně vypustí z úst, tak toho času na to, aby si obhájil, jako kdyby tady tohleto společenské postavení, tak toho času měl dost. Takže já to beru tak, že ta situace prostě je. Já se na tu situaci musím naformovat jako plastelina, nějaký přežít. Úplně asi jsem až moc realista, že nevidím teda jako šanci nějakou reformu, byť teda volit půjdu, udělám si research, ale jak říkám, asi jediná možnost zrovna pro mě je se prostě adaptovat a doufat v lepší vládu. A ještě jsem něco chtěl říct a to už jsem zapomněl. Což je trapný. A vlastně to mrzí, protože vím, že to bylo zajímavý. Ale, no tak ještě bude kus debaty, tak možná se to ještě objeví. Určitě říkal si spoustu zajímavých věcí, takže jsem rád, že se z toho slova chopil. Možná, že Babiš v podstatě dělal medvědí službu tím, že ty jeho slova nejsou braný vážně, tak teď zrovna by braný vážně mohly být a bohužel tím vším, co má za sebou, tak možná tomu tématu trošičku škodí a maturanti budou muset být
jako plastelína. A Lukolino zvedá ruku, tak asi si vzpomněl. Lukolino. Vzpomněl jsem si, skvěle jsem to trefil. Už jsem to zase zapomněl. Jo, ty jsi říkal, jo, ty jsi právě říkal s těma komunistama, že když komunisti budou říkat, že tráva je zelená, tak já s nimi nebudu souhlasit jenom protože to jsou komunisti. To samozřejmě správně, něco na tom bude, ale furt jako si myslím, že spousta lidí a i dříve podporovatelů Babiše si drží furt to stanovisko, že jak říkám, ten člověk si měl dost času, myslím si, na to získat nějakou důvěru. On ji třeba získal, hodně s ní, jako z ní těžil. A i lidi, kteří jako dřív to třeba neviděli nebo nechtěli vidět nebo tomu nevěřili, tak vlastně třeba na to potom časem došli a proto ten člověk vlastně teďka tu důvěru už nemá takovou, jakou by měl mít na to, aby se právě jeho výroky brali vážně. Já si myslím, že toho času měl dost. Si tady jako kdyby tu důvěru v to slovo nebo v ty jeho činy jako získat. A jako když někdo udělá nějakou chybu a potom se ji snaží napravit nebo udělá zase naopak něco prospěšného, je v pohodě, ale když někdo jako kdyby někomu jako leje sračky na hlavu a pak někomu podá takový ten jednovrstvý toaleťák, jo, čtvereček, tak jako to je plně k hovnu, jo. Takže jak říkám, jako samozřejmě asi to není nějak jako názor, který by prospíval jako společnosti, protože můj názor je to, nebo jakože můj názor není ten, který prospíval společnosti, protože třeba to, co říká Babiš, právě prospěšný je, ale jak říkám, mým jediným asi jako východiskem je se právě na tuhletu situaci adaptovat. No. Lukolino, díky. Vidím, že Brňáci se nezapřou, Jirka Randula se smál, tak máme po 22. hodině, už máme trošku peprnější slovník, snad nám to všichni posluchači prominou a až si to pan Plaga bude pouštět, jestli vůbec, tak tento určitě taky zvládne. On je, myslím, taky z Brna, jestli si to dobře pamatuju. Tak výborně. Tak mohl by mít trošku pochopení. Nicméně vy určitě byste neměli být rukojmí pana premiéra a jestli měl dostatek prostoru získat si tu důvěru, tak na tom se asi všichni zhodneme, že možná toho prostoru měl až zbytečně moc, protože je to strašně nebezpečný zahrávat si s důvěrou lidí a slibovat jim nesplnitelné věci. Oni pak přestanou věřit v systém a je to problém. No. Každopádně, když tu byla i řeč o těch zamindrákovaných učitelích, tak myslím si, že třeba v Plzni teďka na právech ta situace je taková, že tam poměrně dost jsou takový učitelé lákání, respektive se projevuje nějaký možná jejich mindra, protože tak, jak dlouhou dobu tam byla ta škola spojovaná s diplomy zadarmo, tak teď naopak se na to ti, kteří to chtějí těm studentům osolit, tak se to zvymlouvají. Já vidím posledního přihlášeného Pepu z Kopce, máme po 23. hodině. Zřejmě to bude poslední slovo, ale rád bych využil toho, že jste tady připojení v takové míze, pořád 37 lidí, i když už je pokračová hodina. My se scházíme každé pondělí od 20 hodin, a já budu strašně rád, kdybyste nám napsali nějaký tip do chatu na téma, o kterém bychom se měli bavit, třeba příští svobodnou hospodu, protože tohle to je, myslím, 11. nebo 12. svobodná hospoda. Těch témat, která jsou atraktivní a která jsou zajímavá, tak možná není úplně nekonečně mnoho, takže budu rád, když nám pošlete nějaký tip, o čem bychom se tu mohli bavit za týden a určitě se budu s většinou z vás strašně rád vidět, aby jsme mohli probrat ty věci, protože mám radost, že teďka tu debatujeme převážně s mladýma lidma. Sám mám docela problém v rámci politiky, že ty lidi, se kterými se bavím, tak ne vždycky úplně chápou pohled mladého člověka. Takže pokud máte nějaký nápad, nějaký dobrý nápad, určitě pište teď do chatu a kdyby vás napadlo cokoliv během třeba příštího týdne nebo během dvou, tří dnů, než stanovíme další téma, tak mě klidně napište na chatu nebo na Instagramu, zkrátka kdekoliv budu rád, když mě dáte nějakou inspiraci. Pepo, máš slovo. Tak já děkuji, já se ještě jednou omlouvám, že jsem takhle moc aktivní, ale já to ze sebe musím dostat. Mně připadá, jak tady Michal a pan učitel na vysoké škole, pan Václav Ptáčník, jestli ho oslovuju správně, tak mě by zajímalo jejich názor, že před nějakým časem, když Babiš řekl, že bude úřední maturita, tak na to pan předseda České konference rektorů řekl,
V zásadě by mě taková změna forma maturit nevadila. Úroveň studenta prověří přijímací zkoušky na vysokou školu nebo první ročník studia na vysoké škole. Po několika dnech toto stanovisko změnil. Mě by zajímalo, proč takhle obrátil a najednou je proti úřední maturitě, když před nějakým časem byl pro úřední maturitu. To jako nevím proč, nebo jak říkal pan Mádle, jak tady byl a rozumně říkal, že pan Hamáček, který nejdřív říkal, že by mu to nevadilo, že by to podpořil, nebo pan Havlíček, nebo další ostatní politici, já nevím, jestli v tom je nějaký nátlak, nebo prostě já opravdu jsem z toho fakt smutný, jak se to tady v Čechách k sobě jsme lhostejný a nepomáháme si. Je to asi o té naší mentalitě, že na Slovensku jsou trošičku jiný a já možná vím, že pro někoho budu asi trošku podivín, jaký mám názory, ale mně se líbí, co se teď už je to mimo maturity, ale mně se líbí program Svobodných už dlouhou dobu, už od té doby, co byl tam Petr Mach. A líbí se mi, že Libor konečně tu stranu Svobodný povznesl a vrátil této straně konzervativní myšlení s ekonomickým liberálním pohledem, což znamená obchod jedině liberálně, jinak všechno ostatní konzervativně. A uvažuji o tom, že u voleb, teď to řeknu, protože já se za to nestydím, budu nejspíš volit Trojkoalici Svobodný, Soukromníci a Trikoloru. Vím, že hodně členů Trikolory je proti úřední maturitě, ale přece svoboda, každý má jiný názor. Takže já všem na závěr přeju všem maturantům, maturantkám, který se tady sešli, všem, ať to dopadne, jak to dopadne, jestli v dubnu bude změna na ministerstvu školství nebo ne. Přeju vám hodně štěstí v této nehlehké době a ať už konečně tenhle ten stát, který zdevastoval podnikatele, živnostníky, prostě všechny, ať už se jedná o to, že nedal takový kompetence, jako třeba v Rakousku nebo v Německu, že tady nechal, že nechodí děti do školy, zvlášť na prvním stupních je to podle mýho názoru potřeba, aby děti chodili do škol, protože si myslím, že vzdělání je to nejdůležitější, co máme. A tímto závěrem vám všem přeji hodně úspěchů a děkuji za diskuzi. Pepo, já ti děkuju. Musím doplnit, že možná my nejenom v ekonomice, ale vůbec ve vztahu státu k občanovi jsme liberální, protože přeci jenom to liberální vychází ze svobody, z latinského pojmu, které se překládá jako svoboda. A tady v tomto směru i třeba právo zhromažďovací, právě svoboda projevu a dalších mnoho svobod není jenom ekonomických, ale my je určitě obhajujeme. Ale to je jenom takový doplnění mimo tohleto téma. Každopádně vidím, že Václav se přihlásil ještě o slovo. Dostal otázku, která je možná trošku složitá na zodpovězení, protože zněla, proč pan ministr Plaga změnil názor, to bychom asi museli, nebo Hamáček změnil názor, to bychom se asi museli ptát. Já bych chtěl ještě doplnit, že to říkal předseda České konference rektorů vysoké školy, že by mu nevadila úřední maturita a po nějakém čase změnil názor. To nebyl pan Plaga. Tak jestli můžu, odpověď ode mě jednoduchá, já netuším, prostě nevím. Do hlavy mu nevidím a ani upřímně nevím, jako že takovýhle výroky řekl, s čím se dá podle mě souhlasit a to ví asi každý, kdo má za sebou vysokou školu, že opravdu to síto je jednak částečně přijímačky, ale hlavně myslím ty první 1 až 2 ročníky,
obzvláště technické školy, myslím, že jsou tím dost pověstné, takže mají relativně volná kritéria na to, jak berou studenty a pak si to prosejou v prvních ročnících. A k tomu, že jste podivín, protože se vám líbí program svobodných hekel, je tady přihlášených 30 lidí, tak myslím, že nás je tu 30 zhruba tak. Tím bych to asi ukončil, svůj výstup. Já zatím, ale docela se mi to líbí. Děkuju Václave, děkuju Lukolíno za částečnou poklonu. Docela je dobrý posun. Já věřím tomu, že obecně, když se tady o těch věcech budeme bavit, tak opravdu ty pohledy všech z nás budeme poznávat z různých stran a nakonec se bude dařit nacházet společnou řeč a bude to přispívat k tomu, že Pepa si v tom nebude připadat tak zvláštně. Já si myslím, že těch lidí, a i podle těch průzkumů, 12% potenciálu, to není zas tak málo. Ty lidi mají bariéru v tom, že mají strach o propadnutý hlas, takže se možná ani tolik nezajímají o ten náš program, ale to by byla možná diskuze na nějaké další téma. Tak teďka ještě Michal Dragoun, vidím, že zvedal ruku a nebo ji nechal zvednutou, tak Michale, máš slovo. Já jenom, že ta otázka tady od kolegy Pepy byla směřovaná i ke mně, pokud si pamatuji. A já jenom zopakuju to, co už jsme slyšeli od Václava. Nevidím do hlavy tomu předsedovi konference rektorů, ale dokážu asi vyspekulovat, co by mohla být jedna z těch pohnutek, která ho vedla k tomu otočení názorů. A sice u nás na VŠHT se na začátku berou v podstatě všichni, tam akorát pro nějaké ty programy v cizích jazycích a tak jsou nějaké jazykové zkoušky v přijímacím řízení, ale jinak se bere všechno s tím, že se to vykosí během toho prváku, ale zase, když by s tou úřední maturitou prošli v podstatě všichni, tak by se k nám mohli dostat i někteří studenti, kteří nejsou úplně, dejme tomu, studijní typ, a ty by ta klasická maturita mohla už odfiltrovat a mohli by se k nám zase naopak vejít jiní studenti, kteří ten studijní typ jsou, tu maturitu zvládnou, ale třeba když už by u nás byly ty přijímačky, tak by mohli mít strach a nepřihlásit se. To je jenom taková spekulace, co mě teď napadla. Děkuji. Michale, děkuji. Když přemýšlím, který moji spolužáci z Gimplu všichni zvládli vysokou školu, tak si říkám, že nejenom studijní typy, nebo maturitu, tak nejenom studijní typy zvládají maturitu. A oni to poznali, bohužel až na té vysoké škole, kdyby byla maturita přísnější, poznali by to asi dřív, ale to je asi jedno. Stejnak to si to maturita nepředstavovala dřív a nemusí možná představovat ani teď. Takže je to otázka, k čemu vlastně ta zkouška je, protože Jirka Randula by možná potvrdil, že u nás to největší síto dokonce bylo až po třetím ročníku na obchodu. Tak, takže možná je to škoda, kdyby se to člověk dozvěděl trochu dřív, že na to nemá, tak na tom obchodu by to nemusela být taková rána. I když teda my jsme s Jirkou obchod oba dva zvládli. Mádle má slovo a pak už asi budeme končit, za chvilku bude 23:23 a už bychom možná mohli usínat. Mádle. Kamu reagovat na Michala. Sice nejsem student vysoké školy a za mě je to nesmysl, protože ten, kdo celý 4 roky není studijní typ, tak je stejně pro něj cíl jenom dodělat střední školu. Ten člověk se nebude hrnout na vysokou školu, i kdyby mu to teď bylo dalo úředně. Co jako bude dělat? To najednou bude volávat do vysoké školy, já tam chci. Možná by se tam dostalo o 5% víc studentů. Tak by prostě byli vyfiltrovaný, nebo by chytli druhý dech. Našli obor, co by jim prostě sedl. A normálně to úspěšně udělali. Jako spekulovat nad tím, nedat úřední maturitu kvůli tomu, že na vysokých školách bude spoustu studentů, co tam nemají co dělat. Kolik studijních typů neudělá maturitu.
zapůsobí na něj stres nebo špatná otázka. A prostě to je úplně špatná debata, jako říkat, že se tam najednou stane strašně spoustu nestudijních typů. Nestudijní typ tam ani nebude. A možná tam bude o 5% studentů víc, ale tak hold půjdou pryč, no. A nebo tam zůstanou, že jim to bude. Takhle nad tím spekulovat, jako vážně nevěřím tomu, že by tam šlo najednou tolik studentů. No, možná ty nestudijní typy půjdou spíš na jinou školu, než na VŠCHT, která není považovaná za ty úplně nejjednodušší. Takže VŠCHT myslím, že nebude v ohrožení závalu studentů, který by najednou našli zálibu v oborech, který VŠCHT nabízí a budou možná hledat nějaké jiné obory, které zase tak moc nemají společného s matikou nebo s nějakým počítáním. Ale Michal se ještě hlásí o slovo, tak Michale, můžeš reagovat. Ono u nás ta škola na začátku vezme vždycky maximální kapacitu, co je schopná obsloužit, takže tady by to určitým způsobem mohlo ovlivnit potom i ty studenty, co tady zůstanou, že by jich zůstalo méně, ale jak jsem říkal už předtím, byla to jenom taková rychlá úvaha, co mohlo vést toho pana předsedu konference rektorů k podobnému názorovému zvratu. Ale do hlavy mu nevidím, bylo to prostě jenom možná. Děkuji. Tak jo, tak moc krát díky. Tohle to byla poslední zvednutá ruka. Kdyby vás napadlo během týdne ještě nějaké téma na svobodnou hospodu, můžete napsat, my určitě nějaké stanovíme, kdyby nepřicházely tipy od vás. Každopádně pro ty, kteří jste tu dneska byli připojeni, tak zase za týden bit.do/svobodnahospoda. No a teď už vám všem přeju dobrou noc, klidný spaní a hlavně, abyste nějak zvládli to vaše období, když zrovna přemýšlíte o maturitách a mají vás čekat. Tak jo, díky za pěknou debatu, mějte se hezky, na stranou dobrou noc. Tak zdálo se mi, že Pepa něco říkal, už má vypnutý mikrofon, tak jestli něco... No a ještě bych, Libore, se chtěl říct takhle, když jsme tady, jestli tohleto video nebo tenhle přenos, jestli budeš dávat i nejenom na Facebook, ale i na ostatní jakoby Instagram, na YouTube, aby se to dostalo k hodně lidem, protože si myslím, že by to bylo fajn. Určitě na YouTube se to objeví, na Instagramu asi ne, tam to není vhodný prostředí, ale budeme to posílat panu ministrovi a zapřemýšlíme ještě, jakým způsobem pracovat s těma myšlenkama, které tady byly vyřčeny, tak aby nebyly jenom pro naše uši. Tak jo, tak díky, dobrou noc, mějte se hezky a za týden v 8 hodin. Dobrou noc. Tak ještě dobrou noc. Dobrou noc, Leoši. Taky. A bylo to dneska velice zajímavé a mám jednu takovou prosbu. Ano. Protože tady pirátsky vysíláme jako rádio, jako tady na Brněnsku. A jestli, protože toto je velice ožahavý téma, tady ty maturity, a já jsem vás dneska bedlivě velice poslouchal, protože mě na to dal odkaz Matěj Gregor. Na tuto, tak jsem si pochopitelně hned nainstaloval i ten Zoom. A v každém případě je dobře, že to pošlete tomu ministru, tomu Plagovi, aby si to opravdu, ale i když jako nepočítám, že on si to, ale
ale maximum se musí udělat aspoň. A mám jednu takovou věc. Já zítra, jak přijdu z práce, pokud bude nějaký záznam, co kdybych to hodil do éteru? No, na 107,3 MHz. Určitě do éteru to pustit můžete. Tohle je diskuze, která nemá žádný omezení v dalším šíření, takže šiřme to, jak nejvíc to půjde. Protože to bylo opravdu velice zajímavé a jak tak jsem pozoroval, tak těch problémů ohledně těch maturit ze strany ministerstva školství je opravdu víc než dost. Jako. A vůbec já ji nedivím, že těm studentům, že jsou každopádně jako hodně naštvaní. Já se jim vůbec nedivím. No nic, já budu velice ano? rád a děkuju za tu možnost. Šiřte to, jak je to jen možný. No samozřejmě, jasný. A takže já přeju všem studentům, pokud možno, tak ať jim proběhnou maturity úspěšně a přeju jinak všem dobrou noc taky. Tak jo, tak zatím. Tak děkuju zatím a zase za týden v pondělí v 8 hodin. Jasný. Tak jo, tak zatím. Libore? Ano, Topo. Já nevím, jestli si mě pamatuješ, ale když jsem ještě dělal učňák, jestli si pamatuješ na mě z demonstrace jedný, jak tam byl... No jasně, Pepo, pamatuju. Bylo to 17. listopadu 2019. Jo. Ne, 2018. 18, to byl ještě pan Payne europoslancem. Ano. Ty jsi ze Strakonic. Ano, přesně tak. No, to víš, že si tě pamatuju. Jsem rád, že jsi dokázal Svobodný vrátit zpátky tam, kde to bylo zavedení Macha. Jo, tak děkuju. To jsem rád, že ti to připadá, že to nějakým způsobem se posouvá správně. Já se jenom dovolím upozornit, že pořád ještě s vámi na Facebooku. Jo. No tak to snad nevadilo, když slyšeli tady Pepu. V pohodě. Hezký večer, loučím se. Hezký večer, dobrou, ahoj.